Ahoj, vítejte u Broukástu. Po nějaký kratší natáčecí pauze, zhruba 2-3 týdny, nebo jak dlouho jsme nenatáčeli kvůli dovoleným a tak, takže teďko se vracíme zpátky. A v této epizodě byl naším hostem Pepa Vrtal, toho asi znáte jako experta Pepu z autosalonu. A jak tam asi můžete čekat, tak jsme se bavili o autech a o všem možném, byla to hrozná sranda. Důvod, proč to tady v tom intru zmiňuju, je to, že to intro natáčíme dneska po druhý, protože jsme ho poprvé natočili hned po podcastu, ale jak sami za chvilku nebo za, nevím, za 2 hodiny uvidíte, tak jsme se v tom podcastu ke konci docela ožrali. Ne, jak se to říká, chytli jsme virózu a to intro, který jsme natočili vlastně hned po podcastu, tak se nedalo použít. Takže jsem tady znova. Ale to nevadí. Co se týče vitaminů, píšete nám, co máme skladem nebo nemáme. Já vím, že už je to trochu trapný, ale prostě v Evropě teďko je obří nedostatek surovin a výrobních kapacit ve všech možných laboratořích, což bohužel postihlo i nás, takže všechno se tak jako ty termíny, které jsme měli domluvený a podobně, tak se prodlužou. Každopádně vitamin C je skladem a toho máme mraky. Vitamin D3 je ve výrobě, snad bude během pár týdnů a kryl dorazí buď zítra nebo pozejtří, takže bude dostupný taky, máme velký zásoby, takže doufám, že to vydrží aspoň, nevím, 3 dny, nevím, posledně to nevydrželo ani to, takže hrozně moc vám děkujeme za podporu. Taky připravujeme nový produkty, máme už v Čechách sklad B12, teď se nám doladějí etikety a trika, uděláme teďko drop triček, máme černý, bílý, pánský, dámský, aroha, bude to taková limitka, ale jako super kvalita látky, všechno, nádherný potisk, všechno super. Takže mrkněte na aroha.cz, sledujte a já už tady přestanu žvatlat blbosti a pohodlně se usaďte ve svém voze, pokud nikam jdete, pokud nikam nejdete, tak si otevřete tuzemský rum, brzo pochopíte proč a užijte si tuhle jízdu s expertem Pepou. Tři, dva, jedna, autosalon začíná. Dámy a přátelé, pánové a nepřátelé, je tady legenda autosalonu Pepa Vrtal. Ahoj. Ahoj, čau, zdravím vás, kluci. Jsem moc rád, že jste mě pozvali. Čau, čau. Ahoj, ahoj, ahoj. Díky, že jsi dorazil. Mě na tom nejvíc zaujalo, že první, co jsi, když jsi přišel, tak první, co jsi řekl, bylo, jaký máme auta, abys nám je hned nezhanil. To tak, je něco, co děláš jako vždycky. Ne, to nedělám vždycky, ale tak jakoby nikdy nevíš, koho urazíš tím, že mu urazíš jeho auto. Jo? Jsme na to hákliví, jako my kluci na ty auta, co máme. Je to pro nás, pro spoustu lidí, je to demonstrace prostě strašný spousty věcí. Že jo? Tak jsem byl opatrný. Takže než jsem k vám přišel, tak jsem přišel o 20 minut dřív a obešel jsem si tady parkoviště. Abych viděl, jako, co mě hrozí nebo nehrozí. A já mám to dobrý vkus, je to v pořádku. Já jsem, ne, protože my jsme vlastně jako dlouho přemýšleli, koho pozvat z toho jako osvěta automobilů a párkrát jsme se tady o autech bavili a vždycky první komentáře byly jako všechno dobrý, ale o autech už nemluvte, protože jim nerozumíte. To asi slycháš to často, tyhle něco podobného? Tak jasně, tak to je já, teď je hrozný, já vím, že tyhle ty streamy zůstávají dlouhou dobu, jo? Že se na ně možná třeba jednou budou dívat moje děti, bude se na ně dívat i moje paní Kolombová, ale všichni chlapi vlastně o sobě mají dvě takové pravdy zažitý, že jsou naprosto skvělí milenci a výborní řidiči a odborníci na auta. Většinou není pravda ani jedno, ani druhý, takže... Počkej, já jsem ještě dobrý hokejový trenér. Takže já to myslím v dobrým, takže ty auta, my jsme se tady o tom bavili předtím, že vždycky, když narazíme na člověka, který třeba řekne, proč jste pomluvili tohleto auto a proč se vám nelíbilo, tak já jim říkám, hele, my jsme takový
jakoby proutníci. Jo. My jsme těch aut v té posteli měli opravdu tisíce a kolik jsi měl ty? 3, 4 a ono, ta tisícovka těch aut, ve kterých si seděl, řídil si je, něco si s nima zažil, tak ti někde tady v té Makovici zůstane. A to je vlastně jediný právo, který ty máš, jakoby ty auta hodnotit. A ono je tam potom i zajímavý to, že tam je nějaký historický pohled. Jo? My v těch autech, já už v autech sedím od nějakého roku 1998, 1999, takže ono to bude přes 20 let. Hmm. A těch 20 let, těch různých aut, tam někde v tobě je. A když... snažíte se být tomu jako subjektivní nebo objektivní, když to hodnotíte, nebo s jakým jako mindsetem do toho jdete? Hele, já jsem vám na začátku tady, to je takový tajemství, já jsem klukům tady donesl takovou lahev, jo. A donesl jsem ji naprosto záměrně, protože my pro ní potom v průběhu tady toho povídání, my si pro ní skočíme a všichni budou překvapení, co jsem to za tu lahev přinesl. A ona, ta lahev, má alkoholu, teda musím říct, hodně společného s autama. Já mám rád čím dál tím víc takzvaně pravdivý auta, kdy člověk za ty prachy dostane auto, který má tu hodnotu. Co nesnáším, jsou tabulkový auta, vykalkulovaný auta, který vymysleli někde v marketingovém oddělení té automobilky, nesnáším předražený auta. A naopak mám rád auta, které jsou třeba podceňovaný, lidi mají despekt vůči té značce a ty potom do toho auta sedneš a řekneš si, tyjo, prostě podívej se na to. A těch příkladů je strašně moc, tak podívejme se na Dači, která byla původně koncipovaná jako automobilka, která neměla překročit hranice České republiky, neměla se vůbec dostat do Německa, na západní trhy, neměla se prodávat ve Francii. A tam je to dneska obrovský jako fenomén. Najednou všichni jezdí v Dachně. A najednou Renault si vezme Dači a v Rusku ji prodává jako Renault a Nissan si vezme Dastra a prodává to jako Nissan Terrano, takže je to o té pravdivosti. Jo? A dneska najednou všichni by chtěli mít to dobrý auto, levný, jako má ta Dači, protože potom jezdíte po jižní Africe, Americe, omlouvám se, tak tam prostě nejčastější auto na silnici je prostě Nissan Terrano nebo Renault Duster, což je Dacia Duster. Jasně. No, jako vzhledem k tomu mě totiž zaujala jeden z těch článků, ty jsi říkal teda jako, že nerad pracuješ jako s textem, ale že máš radši video, ale jeden z těch článků, které jste vydávali na autosalonu, bylo, že ty jsi mluvil s novým generálním ředitelem Škoda Auto a on to hned v tom titulku bylo, že Škodovka by chtěla být jako Dacia, že jo? Nebo že by se k tomu chtěla jako přiblížit ve své podstatě, že by chtěla produkovat jako dostupný vozidla. Jestli jsem to teda správně pochopil, ale pak to se snažil jako vyvrátit, já vlastně nevím. Kluci, to jsme těli do živýho teďko, jo. To je velký téma. Ale já teď to smažu tohle tu část. Ne, vůbec ne. Hele, to, co se teďko děje se Škodovkou, tak to je jakoby hodně zajímavá kapitola a je to trošku právě ta tabulková kapitola, jestli mi rozumíte. Najednou tam je nějaký koncern, najednou jsou tam nějaký kanceláře ve Wolfsburgu, najednou jsou tam nějaký rozhodnutí, které vlastně, děkuji, nejsou ani tak o autech, jako o nějaký vnitro koncernové politice. Uvidíme, jak to dopadne. Já teda musím říct, že ten novej ředitel Škodovky, který přišel z jižní Afriky, tak on na fotkách vypadá jak upír. Takový jako, jakovej, te, ne, on ne, byl v jižní Africe. Byl v jižní Africe. Pracoval tam, no. Zastupoval koncern. Ale při osobním setkání musím říct, že to byl sympaťák. A je otázka, jak prostě bude umět hrát koncernovou politiku, jak bude třeba schopen obětovat část své kariéry, když proti tomu koncernu půjde, protože upřímně dneska v těch automobilkách ty boje v těch kancelářích podle mě jsou to, co ty automobilky zabíjí. Jo? Protože kdyby tam ty boje nebyly, tak by taky někde jinde byla i elektromobilita, netlačila by se protekčně, ty automobilky by se víc vozvaly. Ale tyjo, to je na debatu klucí, která není až tak zábavná tohleto. Jo? Takže, ale je to velikánský téma. Takže jestli ze Škodovky bude Dachna nebo nebude, je otázka. Já si myslím, že na každém šprochu pravdy trochu, ale když potom se bavíte s těma lidma ze Škodovky nebo vůbec jakýkoliv automobilky, tak narážíte na strašně chytrý lidi. Je to zvláštní. Ty lidi, co dělají ty auta, tak ve své podstatě jsou to technici, inženýři a jsou strašně
jsou to strašně sympatický lidi, kteří něco v životě dokázali a jediný, kdo jim tuhle tu práci ničí, jsou ty kanceláře, kde jsou ty profesionální manažeři, kteří chvilku pracují v téhle automobilce a pak možná budou pracovat v nějaký jiný. Jsou to takový ti fluktuanti za těma bonusama, za těma velkýma platama a to je špatně samozřejmě. A jenom teda, abych dokreslil pro někoho, kdo třeba se o auta tolik nezajímá a neví, co myslíš jako tím pojmem, já nevím, tabulkový auta. To je prostě, že automobilka má, já nevím, 10 různých typů aut a jedno jí tam chybí někde mezi. Tak. A říkají si ty v marketingovém dění, si říkají, hele, uděláme tohle auto a prodáme o 1000 aut víc nebo o 1 000 aut. Třeba, přesně tak, jo. A nebo si řeknou, hele, tak tady vidíme konkurenta, že udělal takový jamakový auto, tak uděláme taky něco podobného. Hmm. Těch pitomců, který mají prachy, po světě běhá tolik, těch fotbalistů, hokejistů, teď říkám, že jsou to pitomci, ale prostě jsou lidi, kteří mají peníze a jakoby dát svoji nějakou sebereflexi přání v těch penězích do nějakého výjimečného auta je pro ně zajímavý, je to jejich přání, ale pak se trošku zapomíná, jestli to auto vůbec má nějaký smysl. Víš, co myslím? Proč ho někdo vytvořil jenom proto, aby si ho koupil nějaký Arab a postavil to do garáže? Je to složitý s těma automa. No, to je to, co jsi říkal, protože jsi vlastně říkal na začátku, že nemáš rád předražený auta, ale často některé ty auta, které jsou předražený, které jsou třeba prostě limitované edice nebo něco podobného, tak jsou okamžitě vyprodaný a lidi si to dávají do sbírek, že? Nebo samozřejmě ty lidi, kteří na to mají. Aleluja. Tak jo, je to téma samo pro sebe. Takže ale tím já myslím ty tabulkový auta. Ale ono to na těch autech je vidět, jo, tady tahle ta věc. A upřímně, oni i sami automobilky moc dobře ví, jak to je. Ale musím říct, že pořád jakoby většina těch autáků je dělaná jako rozumně a srdcem. Hmm. Na druhou stranu je pravda, že jsem si taky všiml, že prostě i ty německý, já třeba jako nemám vůbec povědomí o Škodovce, jaký má modely nebo něco podobného, což jako možná říkat v Čechách je trošku nebezpečný. To tak, tě zahejtujou teďka tak, všichni. Lidi se tady na to hrozně citliví, ale já to povědomí mám, takže v rodině to vyvážíme. Dobře, tak to vyvážíme. Já třeba fakt jako nevím, já jako si pamatuju, jako vím, znam Fáby, asi bych poznal Octavy, ale jinak jako fakt nemám povědomí teďka o těch nových. Ale zase naopak třeba mě baví sledovat, já nevím, že o Bavoráky nebo třeba Mercedesy nebo něco podobného. A teď už jo, ani nevím, co jsem tím chtěl jako říct, ale každopádně prostě to je o té osobní preferenci asi. Prostě někoho zajímá, kam směřuje Škodovka a je to prostě citlivý téma. Pro protože někoho je citlivý téma. Škodovka to dokáže ovlivnit hodně, že jo? Určitě. Já mám kluci řeknu nějaký příklad hezký, jo. Speciálně ve Škodovce, ve fabrice pracuje na vývoji těch aut jako strašná spousta chytrých lidí a Je velikánská výhoda, že ty lidi dělají i jakoby dobrou partu. A na těch autech je to vidět. Já si myslím, že Škodovka dneska se dostala strašně daleko tím, že ten koncern chce vlastně upozadit jenom známka toho, že ta Škodovka je dobrá, že jakoby kanibalizuje některé modely. A já strašně moc rád jsem se vždycky potkal s Josefem Kabaněm, s designérem Škodovky. A ten odešel, ne? On odešel, šel že jo, do BMW, potom šel do Rollsu a kde je teďka konec? Člověče, já mám pocit, že se vrátil do Volkswagenu teď. Já nezbírám teď úplně přesně ty věci, jak jsou, ale já jsem si s ním hrozně rád povídal, protože on mi říká vždycky, Pepo, jako pohybovat se v tom koncernu není úplně jednoduchý. A Kabaň dělal tu předchozí oktávku. Teď, jak měla ty čtyři oči. Tak. A on mi říkal, hele, já jsem to auto měl tady v hlavě. A teď věděl, že strašně důležitý je jako přesvědčit ty potentáty v tom korporátu, že tenhle ten tvar je správný. A tak on, když už to auto v hlavě věděl, jak bude vypadat, tak prosím tě, on udělal jeho bronzovou sochu, ale pod plachtou. A to auto dal šéfovi automobilky. A teď mu to donesl, on to vybalil a první věc, co ten šéf udělal, tak chtěl strhnout tu bronzovou plachtu z toho auta, ale to nešlo, protože to byla socha. A byl to obrovský for a ten šéf té automobilky měl tuhle tu sochu, té oktávky pod plachtou, na svém stole, chlubil se tím autem, ale on se de facto každý den podvědomě díval na tvary toho auta. Takže když potom to auto viděl při prezentacích, tak pro něj to byly najednou úplně normální tvary.
Jo. A tohle to ten Pepa Kabaň udělal vlastně naprosto záměrně, jo? Nebo mi kolikrát říkal, jak je složitý obhájit si třeba nějaký tvary na tom autě, protože ty si vymyslíš nějaký tvar, ale potom přijde technolog a řekne ti, se zvole posral, jak to tady uděláme, to a to budou nějaký formy složitý za spousty tisíc euro. Ale on dokázal v tom koncernu komunikovat tak a uměl se jakoby obhájit ty věci mezi jednotlivýma těma složkama, že mu to prošlo vždycky. Třeba Kabaň byl jeden z mála lidí, a to jsem tehdy jako hlubokej, to mi úplně spadla čelist, před velkýma autosalonama, třeba v Ženevě, v Paříži jsou takzvaný koncernový večery, Volkswagen. A tam ten koncern, rozumíš, jako páv ukazoval všechny ty modely a vystupovali tam ti ředitelé těch automobilek a všechno to bylo to německý, jo. Všichni měli ten papír před sebou a čtecí zařízení a říkali, dobrý den, nyní vám budeme prezentovat úspěchy koncernu Volkswagen. Mluvilo tam 10 největších potentátů koncernu a jenom dva lidi nemluvili z papíru a to byl ředitel Lamborghini. A Josef Kabaň. A to mě naprosto ho definovalo jako naprosto jako fenomenální osobnost v designu jakoby aut. A já i chápu jako třeba nějaký jeho problémy v BMW, protože on má tvrdou palici a jakoby umí si ty názory prosadit a možná ten koncern BMW byl i na tu jeho tvrdou palici prostě. Nebo ta tvrdá jeho palice byla moc tvrdá na to BMW, nevím. Ale každopádně on podle mě postavil základ obrovského jako expanzivního růstu Škodovky, protože my si dneska pořád auta vybíráme očima. A když se podíváte třeba dneska na Superb, tak je to pořád hezký auto. Jo. A to je to, že on uměl najít to, co vydrží, jo, je jednoduchý udělat design, vymyslet červený světýlka, bílý a křivku nějakou kosmickou, ale to bude fungovat rok, ale umění je postavit to auto tak, aby se líbilo 7-8 let, což je jeho výrobní takt a to je sakra těžký. A jako nedej bože, když se pak podíváš na vozidla, který vyráběl třeba, já nevím, Ferrari ty 250ky, že jo, jak bývaly, co na to podíváš, pánem, po 30 nebo 40 nebo 50 letech, nebo kdy se to vyráběl, tak nádherný auto i dneska, ty jo, tvarově. No je to tak, hele, ten design pořád je jako, pořád jako trošku kupujeme očima, jo, ty auta. Pořád tam někde je, že si ti to musí to auto líbit, jo. Já jsem pořád nepochopil, co se tomu pánu jako stalo, protože on působil ve Škodovce, já nevím, třeba 10 let, abych nekecal teda, nebo něco takového. A pak vlastně vyměnil asi 4 pracovní pozice, co jsem pochopil během jednoho roku. To musel být jako asi docela i náročný pro toho člověka, když si to představím, že jo, člověk někde pracuje 10 let a najednou se přemístí 4x jako po celé Evropě během jednoho roku. Já se přiznám, že já potom ty věci nějak nesleduju, ale těším se, až se jakoby s Josefem Kabaněm někde potkáme, jakože se určitě někde potkáme, vždycky k tomu byla příležitost na těch veletrzích, které jsou teď samozřejmě tabu a pase a už asi nikdy nebudou, ale určitě na sebe někde narazím a nechám si ten příběh povykládat, takže... Okay. Každopádně to je jedna z, jako pro mě z jedných nejvýraznějších osobností, pokud jde o design aut. My jsme se tady v posledním podcastu shodou okolností bavili o designerovi, který třeba navrhoval X5 tu první pro BMW, navrhoval, já nevím, to Mini, jak udělali nový a takovýhle, jak jsme říkali, že se jmenuje? Nevím, brácha. Steven něco, já nevím, to je jedno, ale teďko si udělal právě YouTubeový kanál. Mě to úplně fascinuje, prostě jak mu koukáš, jak si vezme ten papír a říká, no takhle jsem navrhnul to Mini, že a teď ho tam z ruky, prostě z hlavy nakreslí. No jasně. A říkám, ty, a takhle jsem udělal tohle z tohohle důvodu, protože jsem si říkal, to je ta tradice a teď jako tohle z tohohle důvodu. A pak říkal, no a pak přišli technici a ty řekli, potřebujeme ten vzduch, teď navrhoval Maserati MC12. A na to, když koukáš, tak on ti přesně popisuje, proč tam jsou ty průduchy dovnitř tímhle tím stylem, aby ten vzduch tam šel prostě s tímhle způsobem. A to bylo krásný auto. To bylo nádherný a to je furt, to je... Jednou jsem ho viděl naživu, protože nějaký Čech si ho koupil. Jasně, no. A byl, tankoval ušelky, najednou vedle mě zastavil ušelky a všichni se ho tam fotili, to bylo neskutečný. No, MC12. To je auto, který třeba v Americe nesmělo na silnice, jo? No. Protože oni vyrobili, on to byl původně závodní a oni, aby mohli na ten nějaký ten závod, museli udělat limitku. No, to je MC12. Okay. A já mám teda jako moc hezkou zkušenost, protože jsem byl minulý týden v Maserati a byl jsem na premiéře MC20, nový vlastně, což je kára, která se teď objeví nově u Maserati. Správně by se měl říkat Maserati, jak říká Italo,
Maseráty. A MC20 pro tuto značku bude znamenat jako úplně totální restart, wow, to je ono. To je nádherný. To je to, ta, klikni to tady tu bílý, protože ona má, no, takže to je. Ale jako hodně, když se na to podíváš, tak hodně to vychází z té 12ky. Jakoby ten vzhled takovej, víš co, ten styl. Hele, a tohle je, to je možná, na co jsem chtěl navázat, za A, jak se jako změnila prezentace těch vozidel, když jsi mluvil o autosalonu třeba v Ženevě nebo nevím, v Frankfurtu, oproti tomu, jak vlastně, jestli se pořád jako prezentují znova, protože my, když jsme koukali na autosalon, tak 10 let zpátky, tak vždycky tam byla epizoda o tom, že jste jeli třeba do Ženevy a řekli, teď tam jsou tyhle ty auta, jo, a teď ukazují tohleto, pak my jsme se na to podívali, říkali, jo, to je pěkný koncept, pak vyjelo to na silnici a vypadalo to úplně příšerně, nebo vypadalo to úplně jinak. Že? Pardon, jenom, že do toho skočím, to že řekl, že před 10 lety jsme koukali na autosalon a teď, že nekoukáme, to není kvůli tomu, že by se něco změnilo. Kluci, to je my jenom nemáme televizi. My nemáme televizi. Já jenom, co sleduju, tak je autosalon.tv. Takhle, ty velký veletrhy půjdou do kopru a to proto, že podle mě to je věc hlavně ženevského autosalonu, protože ti kluci prostě v té Ženevě už nevěděli, jaký nekřesťanský prach si prostě za ty prezentace automobilek mají vzít. Jo. To, jako za tu stupenku? Nebo? Ne, no ty automobilky, ty tam jako krvácely, to byly prostě miliony euro, které tam nechávali, aby v té Ženevě mohli bejt. Když si přijel do Ženevy, tak tam nebyly dvojí ceny, tam byly trojí, ty jsi tam dával za pokoj prostě 700 euro. To bylo úplně neuvěřitelné a já to těm Švýcarům upřímně přeju, že ten autosalon jde jako do kytek, protože si nic jiného nezasloužil, upřímně. Jsou tady krásný autosalony, já jsem do Ženevy poslední roky odmítal jezdit právě kvůli tomu, že už to bylo přepísknutý. Jako jediný, co tě tam štve, tak tam vystavovali takový ty malý automobilky, ty malovýrobci a ty jsi tam viděl auta, který jsi nikde jinde vidět nemohl. Ale, jako to, co to vyráběli v dílně někde takový v Anglii, nebo... No jasně, ty Gordony a nevím co všechno, ale já třeba jsem měl hrozně rád detroitský autosalon, ten je úplně super a co miluju je Tokio. Teda Tokio je můj oblíbený autosalon, škoda jenom, že jednou za 2 roky a to jsou ještě veletrhy nebo autosalony, který mají punc. Docela kvůli čemu? Kvůli čemu? Protože protože třeba Tokio bylo, je autosalon, kde opravdu ty automobilky ještě se dívají do budoucnosti. Je tam třeba nejvíc konceptů ukázaných na tomhletom autosalonu. A nestaví tam ty automobilky Disneylandy, jak já říkám, jo? Že prostě na těch autosalonech v Německu a vůbec tady v Evropě, tak tam přijde, že tam prostě ty eura se válí na té podlaze, v těch podlahách, v těch světlech a v projekcích. Tady je to mnohem víc obyčejnější, je to víc o těch autech, i to výstaviště není tak nabubřelý a to stejný platí pro Detroit. Jo? Čínský autosalony se snaží kopírovat i evropský, takže ty se mě až tak moc nelíbí, ale třeba do té doby, než byla krize, tak byly moc hezký výstavy v Rusku, v Moskvě, musím říct, kde zase člověk viděl ruský automobilky, ale paradoxně viděl i čínský, protože Číňani v Rusku normálně prodávají a nebylo potřeba jezdit do Šanghaje nebo do Pekingu se podívat na čínský káry, když se mohl vidět v Rusku. Já jsem nikdy na takovýhle akci nebyl. Jak to probíhá? Třeba v té Ženevě nebo ve Frankfurtu nebo někde? Tak tam jsou nějaký novinářský dny, kam se zaakredituješ jako novinář a jdeš tam točit nebo jdeš fotit, ale upřímně tím, že za posledních 10 let extrémně narostly různý youtubeři, narostly weby, tak v podstatě se tam může zaregistrovat každý, kdo má stránky Vozím psa v autě.cz. Jo? Čímž nechci jakoby kastovat novináře, ale potom ty, když tam přijdeš jako televizář, tak tam nic nenatočíš, jo, protože ty potřebuješ to auto mít volný, potřebuješ udělat pár a teď se ti tam kolem toho motají všichni s mobilama a s foťákama, takže už za poslední třeba 2 roky bylo téměř nemožné na těch velkých autosalonech to auto vůbec natočit. Musel jsem přijít brzy ráno nebo pozdě večer tam zůstat a bylo to fakt jako složitý. A třeba v Japonsku je to tak, že tam je to auto ohrazený, ty tam přijdeš a řekneš, jsme z televize a oni řeknou, přijď v 15:15. A máš dobrý, od 15:15 do 15:30 čas na to si to natočit. To dobrý, takže jako, takže to oběháš s tou kamerou, uděláš si ty úhly a zbytek si domluvíš někde. Ne, že oni tě k tomu autu pustí v určitý čas a seš tam sám. A dovnitř. Kamkoliv. Fakt, že, jak to říkáš, tak jsem viděl nějaký videa, možná někde na YouTube nebo tak, nějakých asi youtuberů a
Natáčel tam teda to, že si sednul do auta, ale kolem toho auta si viděl 30 lidí a on tam jako seděl, teď na ní všichni koukali, že jo, ale je to taky zvláštní. No? No spíš třeba potom v té Ženevě se to zvrtlo až tak, že tam je takzvaný business day nebo businessový den, kdy si tam můžeš koupit business pass, jo, a za 150 švýcarských franků se dostaneš v podstatě na den, který by měl být věnovaný těm novinářům. Hmm. Takže tam chodí ti kluci v těch oblecích za nesmysl, dámy s kabelkama, jezdí tam děti na elektrických koloběžkách a pak ty jdeš točit auto a tam nějaký krasomil švýcarský tam ukazuje novou RS6 nějakýmu Švýcarovi a já tam točím s kamerou a mi řekne, běž pryč s tou kamerou. A já mu říkám, jak pryč, ty vole, já tady točím tu tvoji srajdu, tady tu RS6 a budeme to vysílat v České republice. Ale já tady to auto prodávám tomuhle pánovi. A potom vidíš, že to je jenom o prachách. Jo, pojďme z toho vydindat co nejvíc peněz, jo, ať tady má představenstvo na odměny, takže ty autosalony podle mě ztratily kredit a jediný, co ty autosalony obnoví do budoucna je, že se vrátí úplně na začátek a budou rádi za to, že tam ty automobilky budou a nechají je tam vystavovat zadarmo a pojedou tak, jako to bylo vždycky ze vstupního. Myslíš, že to je reálný? Nic jiného jim nezbyde. Jo. Ženeva už se nevzkřísí. My jsme možná mohli začít povídat taky trochu o autosalonu, protože jak se s tomu dostal, protože mně přijde neuvěřitelný, jakože já dobrý, tak rozumím tomu, že nějaké klučina se udělá nějaký velký YouTubeový kanál a bude povídat o autech a bude tam zmiňovat, nevím, co chce, ale dělat to pro televizi, nevím, 20 let je úplně něco jiného, že? Hele, ty se s tomu dostal, protože ty nejseš jako původem novinář, že jo? Ne, hele, kluci, to je úplně jednoduchý, já jsem z Brna, jo? To jsme nepoznali. Jo. Nebo ne, z Brna, já jsem z Vysočiny a byl jsem... Dobrý přízvuk. V Brně jsem studoval dlouhý léta a děkuji, tady je to tak příjemný, tady se nalejvá to víno, to je tak hezký. Hezky ses naučil česky, teda. No, musím tě pochválit. Zdravíme všechny na Moravu. A to Brno, já jsem tam pracoval v rádiu, já jsem studoval divadlo, nějak jsem hrál divadlo a věděl jsem, že to nebude ono, protože jako tak nejsem ten typ na takovou tu živou, na takový ten živej exhibicionismus, jo. Já jsem měl hroznou trému na divadlo, úplně pekelnou. A začal jsem dělat v rádiu a teď jsem neměl čím jezdit a říkal jsem si, tyjo, tak je tady nějaká pozor zákruta, tak já si udělám rozhlasový pořad na rádiu Krokodýl. Tak jsem se domluvil a začal jsem dělat auta na rádiu Krokodýl a půjčoval jsem si auta od těch dealerů tam místních. A protože ten majitel toho rádia měl zároveň licenci na regionální Primu, tehdy ještě Prima nebyla, byla rozsekaná na ty regionální licence, tak jsem tam začal dělat půlhodinový pořad o autech týdně na regionu. A půjčoval jsem si ty auta od těch dealerů, zase brněnských, a sem tam nás pozvali třeba i Pražáci na nějakou akci a potom najednou z ničeho nic Prima hledala dodavatele na pořad autosalon, protože tam byly nějaký problémy a vybrala si nás. Jo. A my jsme to dělali, myslím, na Primě někdy od 2.1 do 2.9 a ve 2.9 jsme vystrčili ty naše ksichty. Jakože to testujeme jako lidi, protože do té doby jsme to jenom točili a byl pod tím napsaný komentář. Jasně. Jo, že nyní vám, přátelé, ukážeme a nepřátelé. Zdravíme Lukáše. Zdravíme Lukáše Hýlíka. Lukáše Hýlíku, používám tvoji gastromapu, jo? Opravdu je to moc jako výborný, chválím já tě. Taky. No, teď jsem tady... Všichni čtyři. Všichni čtyři, no, tak. To je šikovný kluk. A jaký má auto? Ale nevím. Podle mě jezdí tím metrem nebo něco takovým. Já nevím. Aby jsme tady něco nepomluvili, aby nám tam třeba nedal nějaký fake na Hýlíkovu mapu, viď, a já tam nejel a nebylo to... Lukáši, když tak nám to odpustí. Jo. ale kde jsme to skončili? No, že ty jsi tam psal ty komentáře do toho. Jo, že tam píšeš ty komentáře, nepřátelé, tohle to je, přátelé, nepřátelé, tohle to je Toyota Yaris, je to určený, jede to, brzdí to, zatáčí to, svítí to. A pak jsme dali rypáky na obraz a pak to má nějaký přirozený vývoj, jako by ten pořad samozřejmě. Takže v prvopočátku to byla nějaká, řekněme, tvoje prostě iniciativa, že ty si řekl, že uděláš prostě pořád a šel jsi tamhle do autosalonu. Protože mi bylo líto si kupovat auto, viď? Tak jsem si je půjčoval. Já jsi tam prostě zašel a řekl jsi, hele, půjčte mi auto, no, já o tom něco natočím. No a to mi, nevím, to mi bylo, rozumíš, 22, 23, 24 let a jezdil jsem Mercedesem, jo, nebo Bavorákem, nebo taky Citroenem, že jo, Škodovkama. Když byl blbej týden. Ne, to samozřejmě přeháním, ale tak to začalo.
upřímně. A teďko teda říkáš poslední nějakých, já nevím, 12 let nebo 10, 11 let, už to je v té formě, na kterou jsou lidi zvyklí teďko, když... Že tam jsou lidi, je tam prostě několik lidí, kteří testujou auta, je tam Pepa Sršeň, který testuje motorky, který mimochodem, víte, kde se vzal Pepa Sršeň? Ne. To je tak, kluci, až budete mít někdy chuť, a to jako všichni, tak se podívejte na YouTube. Existuje 12 dílů pořadu, který se jmenuje I Like Bike. A to je dobrý. A to je pořad, který jsme asi před 10 lety, nebo to ne, někdy 2012, 2013, nabídli televizi Prima. Jako motorkářský magazín. A to moderovali dvě loutky. Hele, Harry a Speedy. Mluvili prostě úplně příšerně. A máme 54, jo, to je dobrý, hele, to nemají některý hollywoodský produkce. Já myslím, že Brokast má asi 3 nebo něco jako A I Like Bike, tam jsme právě měli několik motorkářů, z nich byl Pepa, my jsme ten pořad tehdy nedokázali, to je on, to je Harry a to je Speedy. Harry je harlejář a Speedyák je zmrzlinář, jasně, jakoby. Jasně. A bylo to jako hrozně vtipný, strašně, ale ukrutně sprostý, jo. Yeah. Tehdy na televizi Prima se dokonce někteří lidi nenechali napsat do titulků, jo, jako dramaturgové, že se za to styděli. Vysílalo se to 23:30. A já to do dneška považuji za výborný jako pořad, který předběhl svoji dobu, hlavně tím, že tam moderovali loutky, jo. A těm můžeš napsat, co chceš, a oni to udělají. Takže schválně teda, jestli chcete vidět nějaký opravdu uchylárny, tak se podívejte na I Like Bike, je tam, nevím, 17 dílů. A co to bylo za rok, si říkal? Tyjo, 2013, 2014. No, určitě. Já jsem chtěl říct, že jsem v tu dobu asi koukal na tele. 2011, no vidíš to. Tele, to už bylo dávno předtím. Tak to je 10 let a myslím, že to jako hodně předběhlo svoji dobu. No. Ale ten Martin Sršeň si říkal, že se jmenuje? Ne, Pepa Sršeň. No. Když jsme psali na sociálních sítí, že dorazíš ty, tak nám tam přišel komentář, OK, ale proč ne Pepa Sršeň? Pepa Sršeň má dar od Boha být televizní hvězda. Jo? Opravdu on je výborný. Musím říct, že Pepa je skvělej. Strašně se za tu dobu vypracoval. Za vlastně v 2011 natočil svůj první test pro I Like Bike. A potom, když ten projekt skončil vlastně ve 2012, protože se nedal ufinancovat, na to nebyly prachy, tak nám bylo líto od toho Pepu přijít, tak jsme vlastně jako jedni z mála řekli, že dáme motorku jako pravidelný test do autosalonu, a od 2012 nebo nejpozději 2013 je Pepa v autosalonu a upřímně měl samozřejmě nějakou progresi, nějaký vývoj. Mm. A je to... Pro mě je to jako motorkářský bůh, který to dělá strašně dobře, ale jsme dneska v pozici, že ty motorky budeme oživovat, že myslím si, že se v autosalonu ještě objeví někdo, tak jako máme třeba 3 nebo 4 lidi na testování aut, tak vedle Pepy postavíme ještě jednoho člověka, aby jsme jakoby měli dva, aby jsme tam měli rozptyl v těch motorkářích taky. Ono to jako tak trochu jako i dává smysl, protože já nevím, jedu po silnici a dívám se prostě na auta, které mě zaujímalo, tak se za nimi jako vždycky otočím. A buď to jsou, já nevím, auta bez střechy, nebo my jsme se ze začátku bavili o Defenderu, že jo, tak zatím se otočím. Ale v poslední době jsem se taky otáčel za motorkama. Nevím proč, ani nemám řidičák jako na nějakou silnou motorku, ale když udělám nějakou jako pěkný tip, tak to prostě dává smysl, jako že za prvý, že uděláte recenzi, a za druhý, jako že se zatím člověk jako hlídne a si říká, tyjo, tak tohle se teďka vyrábí, to je fakt pěkný. Jsou krásný ty motorky, opravdu úžasný. Některý jsou, já jsem teďka fanoušek Ducati, Scramblerů, co vytváří nový, tak si říkám, tyjo, to je fakt jako neuvěřitelný. Stojí to 10 000 euro a člověk jako nemusí za prvý jako jezdit MHD a za druhý se dostane do centra Prahy za pár minut. Kluci, A teď to rozvedu tu myšlenku, kdo je vlastně typický divák autosalonu. Protože my jsme fakt na to koukali třeba před 10 rokama. Když jsme měli televizi. Ty jsi na mě promluvil v nějakém livestreamu tamhle někde na Instagramu, říkám, tenhle znám, podívám se na obličej, vidím tebe, říkám, to je autosalon, to je ono přesně. Na to jsem koukal, když jsem byl malej. Hele, zrovna teď, včera jsme měli na televizi Prima takovou jako velkou, takový rozkryv sociální, ta velká porada, ty tabulky, jako kdo se na autosalon dívá, kdo se na něj nedívá. Ono je to hrozně těžký, ten format.
formát jakoby držet, protože ty máš na jednu stranu takový ty jakoby skalní příznivce, který mají rádi auta a ty chtějí. Jak to zrychluje, jak to jede, co je na tom dobře a chtějí jako tu techniku o těch autech, tu tabulku a chtějí opravdu udělat relevantní test. Ale pak máš druhou skupinu lidí, který jsou třeba mladší a ty chtějí show, ty chtějí zábavu. Jo, protože všechny tyhle ty věci, co to auto umí, si dohledají někde jinde na internetu a chtějí se prostě podívat na nějakou srandu, na nějakou zábavu a je strašně těžký mezi tím držet nějaký balanc. Jo? A upřímně třeba Pepa Sršeně je dobrý v tom, že dokáže prezentovat motorky, takže se na to dívá i nemotorkář, jestli mi rozumíš. Jo? A to je důležitý, jo? Nebo mě třeba potěší, když potkáme nějakou paní někde v obchodě a on říká, ale ne, já se na vás dívám, taková starší už je samozřejmě. Mě to tak baví. Ale prostě ty musíš ty nůžky rozevřít, když se jako budeš topit jenom v té tabulkové sociální skupině, pro kterou by ten pořad měl být určený, tak prostě ti to za chvilku vymře. Ty musíš jako expandovat, musíš umět oslovit mladší, musíš umět oslovit ženský, jo, rodiny s dětma. Takže ten pořad vždycky bude vystrkovat růžky někam jinam, aby dokázal chytnout jakoby i jiný diváky. No. Tak jako vzhledem k tomu, že máte 5 reportáží v jednom díle, tak to docela dobře jde, ne? Jo, tak já doufám, že jo. Tak samozřejmě ten pořad je tak ještě limitovaný penězma, který do něj jdou, protože prostě natočíš jenom to, na co máš. Jo. V restauraci si dáš taky jenom to, na co máš. Taky bych si dal jako humra, ale máme jenom na guláš. Jasně, takže nemůžete udělat show, že vezmete, já nevím, auta ne. Typu Top Gear, že vezmete 3 auta, přejedete Afriku, to je prostě to je rozpočtově náš, někde jinde. To je náš roční rozpočet, jo. Takže... jo, těch z těch 30 minut záběrů, to je váš roční rozpočet. No, tak jo, tak určitě. Takže samozřejmě jsou výjimky, že se nám podaří třeba sehnat nějaký sekundární peníze na nějaký vejlet do Afriky, na Dakar, nebo na nějaký takovýhle cesty. A já si myslím, že je dobrý, že se sem tam udělá nějaký speciál v tom pořadu, který najednou, protože upřímně, jako test auta, já to vždycky říkám, je řízek. Buď kuřecí, vepřovej, nebo jelení, ale je to řízek. A je potřeba někdy tam dát něco jiného, jo, do toho pořadu. Jasně, no. A když si to takhle představu, tak prostě na televizi Prima, tam ta sledovanost toho pořadu může být v těch 9 ráno, nebo v kolik to tam dáváte, nějaká a pak to dáte, prodáte ještě na webu chvíli, že to ještě jako jednou otočíte. Začal by si s tím třeba před těma 20 rokama úplně stejně jako i teďka? Jako protože na YouTube si tu samou sledovanost možná uděláš tu samou. Nebo to zázemí té televize jako v něčem zajímavější? Určitě, hele, tady pořád televize je víc než internet, jo, v téhle republice. Minimálně ve vnímání inzerentů a ty na ten YouTubeový kanál neseženeš takový prachy. Ten pořád musí mít nějakou ekonomiku, ta televize do toho nemůže dávat ty peníze, aniž by na tom, aby to minimálně bylo na nule, to je jakoby hezký, ale musí to i vydělat. Takže musí to být zajímavý formát pro inzerenty a internet a YouTube pořád nebude generovat takový peníze. Jako my ten rozpočet máme nebývale vysoký na třeba ostatní produkce, který se tady v České republice snaží točit auta. Na druhou stranu, když jako nad tím tak přemýšlím, tak jako k čemu potřebuješ tak velký ten rozpočet? Že? A předpokládám, že auta ti půjčí. No, tak, zadarmo, jako myslím. Tak tady máte toho detektiva Kolomba, to je člověk, který není vidět, který tady... On je vidět. Ne, on jo, je, tak stříhá, vidí. Zezadu. Tak, nejlepší audioprodukce a fotoprodukce na světě. Tak průměrně jeden autosalon je 6 natáčecích dní. 6. A v postprodukci ten pořad stráví 130 hodin ve střižně, než vyjde ven. Tak si spočítej ty hodinové sazby. 6 dnů pronájem techniky, 6 dnů plat kameramana, popřípadě technika, moderátora musíš zaplatit, ti kluci to nedělají zadarmo. A pak seš 130 hodin ve střižně a platíš střižnu a platíš 130 hodin člověka, který bere 400 korun za hodinu třeba. Jo? Takže to jsou ty peníze, které do toho pořadu musí natíc. A bavili jsme se o tom na začátku, jako otestovat auto dneska není tak složitý, ale ten test dělá postprodukce dneska. Jo? Dobrá muzika, dobrý střih, to, že to valí, to, že tě to zaujme a nesmíš litovat natočenýho materiálu. Jo? To třeba já kolikrát mám test a podívám se na něj a on má 12 minut a jako řekl bych dobrý,
ale vezmu ho a sesekám to na 8 a 5 minut vyhodíš do kopru, ale ty těch 5 minut bylo odmakaných, jestli mi rozumíš. Yeah. Někdo to natočil, někdo to postříhal, někdo si s tím dal práci a teď, ty teď vezmeš jednu třeba čtvrtinu nebo jednu pětinu té práce a vyhodíš to takhle ven oknem. Hmm. Ale nesmíš toho litovat, protože to potom dělá jakoby spát toho pořadu a je to hrozně důležitý. Já se jako záměrně ptám jako český klasický hokejový trenér, že z hospody, jako co je na tom těžkýho, že vezmeš kameru a natočíš to prostě, že to je 10 minut, kolik to je, 30 minut, že jo, ten pořad. 50. Jo, pardon, 50. Já jsem dneska přeskakoval, jsem chtěl vidět co nejvíc, takže já jsem přeskakoval, ale víš co, jeden test. Normálně si člověk řekne, prostě máte tam, já nevím, 4-5 segmentů, 4-5 aut v podstatě, že jo. A co je na to těžký, že jo? Ale ono jako té práce zatím v tom zákulisí je mnohem víc. No ono i natočit, jo? Když si to vezmeš, že jeden ten test má nějakých 8 minut nebo 9, tak je to práce na celý den. Ideálně je to třeba nějakých 9 hodin. Pozor, bez oběda a bez jídla. Neděláme pauzy, jo. Všichni kameramani autosalonu mají žaludeční vředy, protože není žádná pauza, jak na české televizi. A teď si to vem. Máš auto. Na to, abys ho natočil, tak musíš vyjet minimálně 50 km za Prahu, abys byl na nějaký silnici, která je volná. Takže takový ty testy, jako kde testuješ, já nevím, x tisíc kilometrů, tak ty jsou hodně jako, jak se přeloží, rare. Jako vzácný. Vzácný. Tak. Ale jo. Ten standardní test, ten řízek je 50 až 70 kilometrů od Prahy, musíš tam dojet, to je hodina. Potom natočit exteriéry auta, kdy kameraman běhá jenom a točí karoserii, je hodina, interiér je hodina a půl. Potom mluvíš věci ty kolem karoserie auta, mluvíš věci v interiéru a pak točíte jízdy. Takže než namluvíš věci kolem auta, zvenku je hodina, než namluvíš interiér, další hodina. Jízdy, abys měl dostatek natočených jízd, točíš minimálně 2 hodiny a do toho přijdou čipové kamery a třeba dron. Takže to je další půl hodina a půl hodina minimálně. A pak ještě mluvíš v tom autě, kdy ti tam přicvaknou takhle ty kamery a ty jedeš třeba dalších 30 minut a namlouváš tam jakoby ty pocity za tím volantem. A tohle to je čistýho času 9 hodin a my vždycky jsem nervózní v zimě, kdy toho času je málo a padá ti sluníčko, protože v zimě máme kratší testy. Jo? Já jsem si právě říkal, jako... Protože tady to není tolik vidět, ale máme tady 2 okna a pak některé epizody jsou jako dobře nasvícený a potom, když natáčíme v zimě, tak jsou všechny zrnitý, protože už je tady všude tma, že jo? Máme ten stejný problém, jo? Že nám sluníčko spadne a najednou nemáš těch 9 hodin a máš 7 nebo 6. Takže fyzika 6. funguje úplně všude stejně. Naprosto úplně všude stejně. No. Ne, hele, já, když jsme tě pozvali, já jsem vlastně dneska přemýšlel, jak tě představit, tak jsem si řekl, že by bylo... Jak ti jako představit naší generaci a nechtěl jsem říct úplně jako, že se Jeremy Clarkson prostě České republiky, protože já, když jsem se díval na ty tvoje reportáže, tak mám pocit, že buď skopíroval Jeremy tebe, nebo ty jeho. Je to hrozně zábavný, akorát ty si řekl od Julie, že se ti to nelíbí, to auto, a on jo, jo si chtěl koupit. Ne, hele, víš co, je to těžký. Já mám výhodu v tom. Na druhou stranu ne, protože přesně víš, jako, co máš jako udělat, aby se ukázal, jak se ta reportáž v těch 12 minutách bude líbit, nebo to auto, že se ti bude líbit ve 12 minutách. Já vám, kluci, dám takový tajemství. Jo. To, co vy vidíte v televizi, je naprosto přesný scénář. To znamená, já, než jdu to auto točit, tak to není žádná improvizace, že tam zapnu kameru a nevím, co budu říkat. Já velmi přesně vím, co budu říkat. Takže já mám napsaný scénář a to doslovně a já mám rád češtinu, takže já si opravdu hraju v tom scénáři se slovíčkama tak, aby tam nebylo žádný zbytečný. Takže řekněme, že to, co vy vidíte, tak je z 80% je předem napsaný naprosto striktní scénář, který já dodržím doslova a do písmene. A 20% je nějaká improvizace během toho natáčení. Většinou je to jakoby povídání za jízdy, protože nenapíšeš si dopředu, když ti to auto ustřelí někde v terénu, anebo vyletíš na letišti v driftu, že jsi ho nezvládl. Takže já mám v tom scénáři napsáno improvizační bloky, ale jsou v tom scénáři pevně zasazený, vím, kde budou, akorát vlastně nikdy nevím, co v nich řeknu, protože to se řeší až na tom place, ale je to napsaný dopředu. A k tomu jsme se dostali nějakým, třeba já, nějakým dlouhodobým testováním těch auťáků, protože
to improvizování, nebo to, že to hodíš jako z vody, nebo na první dobrou, je právě potom v té střižně s tím hrozný voser, protože najednou bojuješ s parazitníma slovama, s opakujícíma se slovama, s myšlenkou, kterou jsi neřekl úplně dobře, ale když si to napíšeš dopředu, tak je tam jenom to, co chceš a jsi schopen sdělovat v relativně krátkých větách hodně informací, jestli mi rozumíš. Tak to bylo to, co jsem ti říkal, že my když jsme začali ten pořad normálně, já jsem se na něj teďka díval, takže oproti tvým kolegům jsem měl pocit, že ty tvoje epizody jsou hrozně rychle stříhaný, protože ty řekneš jednu větu, střih, jedna věta, střih, ale vlastně jsem řekl o tom, že zpomalu jako všechno. Děkuji, pokud to tak je, tak je to v pořádku. Já jako abych navázal na tu paralelu, kterou Tomáš dělal s tím Klaxem, tak já jenom si, jako za sebe si myslím, že to jsou prostě dva odlišné pořady. Prostě každý má svý publikum, který je specifický, tak jako v Čechách je specifický publikum a Clarkson musí dělat prostě pořad pro milion lidí ze 200 zemí světa, že jo? Ono tam ještě jedna důležitá věc, že my jsme nikdy nechtěli dělat Top Gear, jo? Jak tady všichni mají sen dělat Top Gear, tak já na každý poradě říkám, ty vole, hlavně nedělejme Top Gear, jo? Protože nevstoupíš dvakrát do stejné řeky a nechci být čínský dělník nebo automobilka, která skopíruje Porsche Cayenne do nějakého svého Tiongmang 7. Jo? Určitě to funguje. Když to funguje. Prostě ty, když ty auta točíš, a já naprosto úplně jsem po čase pochopil, k čemu ten Top Gear musel dospět. Je to úplně přirozený vývoj. Ty auta už jsou pro tebe tak běžná součást, že najednou si s nima začneš jakoby hrát. A to třeba začneš po pěti, šesti letech, ale on i ten Top Gear měl vlastně podobný vývoj. Než se k tomu dostali, než si začali dělat legraci. A Top Gear má jednu výhodu v tom, že tam se sešla výjimečná parta lidí a vlastně ty se už dneska nedíváš na ty auta, ale díváš se na komunikaci těch tří lidí. Což je u nás strašně těžký jakoby tohle dát dohromady, protože my víme, že ty lidi chtějí, aby tam byla nějaká erudice toho člověka v autosalonu, aby prostě, když někdo to auto testuje, aby tomu věřili. Ale zároveň chtějí, aby to bylo zábavný. A hledej takový lidi, to jako je... Promiň, to chtějí jenom lidi v Čechách, hospodě. Já si myslím, že tohle se takový, jako v Čechách je to fakt podle mě hrozně specifický, protože každý je tady odborník na všechno, že? Já si fakt jako nemyslím, že to je úplně stejný. Já nevím, já jsem žil nějakou dobu prostě v Americe nebo nějaký čas v Austrálii a podobně. A prostě ty lidi tam jsou jakoby, tam i když uděláš něco blbě, tak ti řeknu, no to je hezký, jako jo, nebo prostě neuděláš dobrou práci, to je hezký, jo. Znám tolik lidí z Ameriky, z Austrálie, z Anglie, který pod nějaký video Top Gearu by prostě, kdyby se na to podívali, tak by potom napsali komentář, jako jo, to je pěkný, jako jo. A i když by se jim tam třeba něco nelíbilo. Jasně. Jo, jasně. Ale v Čechách si myslím, že když by si udělal něco takové, úplně to samý, tak by ti lidi první komentář by byl, no dobrý, ale tady jste posrali tohleto, nebo tady to nesouhlasím, jo, nebo prostě, a teď by ti přišly argumenty pro, že jo. Hele, ono to ani nejde, jo. Ty kluci vlastně, když si to vezmeš, tak začali dělat věci třeba s extrémně drahýma autama, brali je do velmi specifických podmínek ale museli si vybudovat ten kredit, než to udělali, jestli mi rozumíš. Ono to je to stejný, jako kdybys měl restauraci. Tak nemůžeš najednou si odevřít úplně tu nejlepší restauraci v Praze, aniž bys měl za sebou nějakou historii. Aniž bys řekl, vařil jsem tam a tam. Protože by ti to nikdo nevěřil. Dneska, kdyby se objevili nějací tři relativně vtipní chlapíci, který by mluvili česky a vzali by si Rollse, Bentley a Lambo a někam by s nima vyrazili, tak jim to ty lidi vlastně jako nebudou žrát, protože tam není ta historická zkušenost. Najednou si otevřeli nejlepší restauraci v Praze, ale my nevíme, jestli předtím nedělali langoše někde, jo? Víš to myslím, jo? První komentář pod tímhle videem, který si teď zmínil, by bylo kopie Top Gearu, nesleduj. Nesleduj, no jasně, takže je to fakt jako hrozně těžký tady tohleto. No ale je to jako zábavný, my se tomu jako smějeme, ale samozřejmě to, podle mě se to absolutně nedá srovnávat, protože jak říkám, Top Gear je dneska na Amazonu a je to prostě cílovka je, já nevím, 200 zemí světa, stovky milionů lidí a teď jako nezavděčíš se každému. Takže oni už de facto tím formátem, který teď dělají, tak jsou k němu dotlačený tím, že prostě musí jezdit po světě, musí mít Bentley, musí mít já nevím co, že prostě musí mít úplně extrémy.
Druhá věc je, že koukal jsem na rozpočet jednoho dílu, je to asi $1 000 000 nebo něco takového. No, no, to je víc než náš. Poskáde 45 minut za $1 000 000. To je náš ročák, tohle to, jo. Neuvěřitelný. Hele, prostě Top Gear je fenomén, jako můžeš se na něj dívat, může se ti líbit nebo nelíbit, ale rozhodně nemá smysl ho kopírovat. Hmm. A my ho ani nekopírujeme. To, jak ty auta děláme, tak ho děláme tak. Jo, já to dělám tak, protože jsem prostě takový idiot, který jakoby si rád dělá legraci. Důležitý je umět si udělat legraci sám ze sebe. Jo? A ještě strašně důležitý na všech moderátorech, a já se jim to všem snažím říkat, je nesmíš se mít rád, jo, v té televizi. Já v okamžiku, kdy jako se takhle na sebe začne vždycky a jakýkoliv moderátor na sebe dívat, říká si, ty vole, tak vypadám fakt dobře, jo. Zdravíme Leoše. A teď já se na sebe v té televizi dívám a říkám si, vlastně bych si sám sobě psal hejty, říkám, ty vole, co to je za kreténa, rozumíš mi, jo. A je důležitý sám ze sebou pracovat normálně jako s loutkou, jako opravdu se odosobnit, protože ty ve svým osobním životě nejseš ten v té televizi. Já jsem úplně někdo jiný v té televizi, jako zapneš kameru a já se přepnu do nějakého jiného módu. Mimochodem, nevím, třeba kdybyste třeba četli něco od mistra Bína nebo zajímali se o jeho život, tak on je strašně vtipný na televizi, ale v životě je to strašný suchar, jo. Yeah. V podstatě se téměř ničemu nezasměje, ale ta televize ho přepne jakoby do nějaký jiný alter osobnosti. Ego. Přesně tak, ale on na ní umí pracovat, jo. On se na sebe umí podívat jako na materiál, se kterým pracuje, a to je strašně důležitý, jo. Bejt sám sobě takovým, a jak se začneš žrát, tak to jste úplně zabili šprdel. Na druhou stranu, jako v našem jako rozhovorovém, já nevím, co to je ani je, tak my nemáme jakoby žádný jako osobní hlas, jakože když já mluvím se svou holkou, tak prostě s ní mluvím, jako mluvím s tebou. Já nejsem jiný na obrazovce a jiný mimo obrazovku. Ale chlastáme, zase taky úplně pravda to není. No, takhle. Občas si dáme víc, jako, a pak je to trošku jiný. Já, to je pravda. Ale jako, je pravda, že musím potvrdit to, co říkáš, že vlastně, když jsi přišel, tak okamžitě, nebo měli jsme hosty, kteří prostě nejsou zvyklí mluvit na kameru. Jo. A to hned vidíš, že ty jsi zvyklý úplně normálně, ty jsi ve svém prostředí teďko. Ty musíš tu kameru vidět jako kámoše, jo. Tam je strašně důležitý přepnout do toho režimu, že ta kamera je pro tebe živý člověk. A ty to někomu říkáš, ty v té kameře někoho vidíš a v okamžiku, kdy to tam není, vnímáš to tady nějak jako? Ne, tak teď si s váma povídám, jo, ale my jsme se tady o tom bavili. Ono udělat ten test v tom pořadu je hrozně těžký, je to 10 minut a já jsem říkal, je to divadlo jednoho herce. Mm-hmm. A když se zeptáš jakýhokoliv herce, tak ti řekne, ty vole, divadlo jednoho herce. Stát tam na tom jevišti a teď tam mít těch 300 lidí, co se na tebe dívají a seš tam jenom ty a nemáš si s kým povídat a musíš to uhrát ty, tak de facto to je ten 10-minutový test v tom pořadu. A to jsou ty nejtěžší kusy. A cokoliv, co ti pomůže, dobrá hudba, dobrá rytmizace, rychlá řeč, nějaká zajímavá scénka, tak ti pomůže uhrát těch 10 minut toho divadla jednoho herce, jestli mi rozumíš. Jasně, protože v podstatě to, co už si naznačil předtím, je, že se snažíte udržet pozornost toho diváka. Přesně tak. A výhoda Top Gearu bylo, že tam komunikovali 3 lidi dohromady. Což už není divadlo jednoho herce. Jasně. To už je reality show, to jsme někde jinde. Autosalon je bohužel pořád divadlo jednoho herce a do reality show bude strašně složitý ten pořad dostat, protože už narazíš na limit těch financí, které do toho pořadu jdou. Já bych i skoro řekl, jakože to nejsou jakoby tři lidi nebo reality show, já bych klidně jako řekl, že to jsou tři prostě postavy, které jedou to své, protože já si umím představit, že ty chlapi jsou úplně jiný v osobním životě, než když si stoupnou před kameru a dějí tam tu show, že jo? Určitě, ale když se to vezmeš, tak tam kolik ty poznámky mezi něma jsou urážky, jsou to kapitán Šnek, jo? Ty lidi, ale jim se to potom přepne do toho života. Hele, já ti řeknu takový příklad. My jsme kdysi před, nevím, 2011 zavedli, že jsme experti, jo? Tak byl expert František a expert Radek a expert Pepa. A mně to přišlo vtipný, protože to nikdo neměl, jo. A pak se mnou začali chodit ti kluci, říkají, ty vole, jako oni se nám v hospodě smějou, jako vy experti. A víš, a najednou ty lidi bojujou s něčím takovým virtuálním, takže teď už tam není napsáno expert Pepa, ani expert Radek, expert František, protože kluci nechtějí.
A je to hrozná škoda, jo? Protože to mělo jakoby svoje kouzlo, ale to okolí je nějak jako donutilo. No. Jo, no, může být vůbec někdo expert na auta? Nemůže, určitě podle ne. Mě to je jako říct, že někdo expert na ženský. Jako. No tak jako my jsme, připodobnili jsme to k těm holkám v té posteli a pořád tam vždycky budeš mít nějaký subjektivní pocit z toho auta. Vždycky, vždycky. Co mně se ale líbí, je to, a to jsme si tady taky říkali, že teď nevím, jsem tam serval M8 Gran Coupé Competizione, napsali mi z BMW, že jsem jim zkazil večer, ale to je pro mě takový to tabulkový auto, ale už nikdo si nevzpomene, kolik jsme otestovali Bavoráku a dostali výborný hodnocení. Jsem jo. Něco vojednice říkal, že úplně miluje. Ty prostě, tak, já jsem jezdil za tu dobu je, protože to děláš dlouho, tak víš, že ty automobilky jedou v takových sinusoidách. Jsou automobilky, které jsou na vrcholu a pak najednou začnou padat a jsou automobilky, které jsou úplně v kaši a pak najednou přijdou 2-3 modely, které úplně tu automobilku vystřelí nahoru. Podle mě teď třeba BMW bylo na vrcholu, bylo a nám padá teďkom dolů a je to naprosto přirozený proces, nějaká spirála a Audi, který bylo úplně v kaši, tak teď nám pomaličku leze nahoru, protože ty lidi v té krizi většinou jakoby v tom průseru najdou to správný řešení. Vemte si Volvo, kde bylo, jo? Jo, neštěk po něm pes, podívejte se dneska, kolik jich jezdí po ulici, jo? Ze čtyřválcema. Což nikdo z nás jako pravověrných by to pod kapotou nechtěl, ale podívej, kolik jich jezdí. Na druhou stranu, já mám, a to mě vlastně zaujalo, protože ty jsi o Alfa Giulio, který jako tady milujou všichni milou. Zvoní řekl, že se ti nelíbila nějakýho důvodu. A to bylo poprvé vlastně, co jsem to někde jako čet nebo někde viděl, že člověk do toho sednul, jezdil s tím třeba týden, nebo já nevím, jak dlouho se s tím jezdil, tak si řekl, hele, mně se to nelíbilo zase tak hustý to není to auto. Není a tak vždycky takhle, úspěch auta dělá prodej toho auta. Tak se podívej, kolik se prodalo Giulii, podívej se celosvětově, kolik se prodalo Giulii, na to, že to měl být auták, který měl zlomit tu automobilku, tak to prostě nezlomil a oni samozřejmě měli... Takhle ne poměrně drahá, ale... No určitě, takhle. A zase upřímně na bazarovém trhu, když narazíš na dobrou Giulíku, tak je to super kup, jo? Protože ten propad ceny je tam dramatický a pak najednou ten poměr cena výkon za to auto je dobrý. Protože bavili jsme se tady o tom, že mám rád ty pravdivý auta, kdy vím, že za to auto dám ty peníze, které za to stojí. A tak bychom měli přemýšlet všichni, protože taky že výběr auta, velký téma, lidi si prostě neumí vybrat auto. Víš, že dneska v podstatě nejsou špatný auta, takže prostě začali hořet, nebo kdyby jsi naboural, tak by se nezapli airbagy, to asi ne. Ale prostě existují jenom špatný rozhodnutí. Že? My si neumíme vybrat káru. Když řekneš, jdu si koupit auto, k čemu ho budu potřebovat? Vozím rodinu, pojedu nahory, budu vozit psa, budu jezdit z tolika procent ve městě, budu jezdit tam a tam, tak jenom když si tohleto napíšeš, tak najednou z těch stovek aut jsou desítky. A když si uděláš potom ještě další výběr, tak jich možná zůstane 6. Takže je strašně důležitý umět si to auto vybrat. Já jako když nad tím tak přemýšlím, tak jako z první kategorie nebo první ten filtr, který teď si zmiňoval několik těch filtrů, první, který by člověk asi měl udělat, je jako asi cenovej, protože prostě co si může dovolit, protože líbí se ti Ferrari, líbí se ti Lambo, ale prostě když, já nevím, si vyděláš, já nevím, 10 000 měsíčně, tak si to asi nekoupíš, jo. A první filtr, který uděláš, tak je řekneš si cenovou kategorii, v jaký se pohybuješ. 100 pro. A tam bych se rozhodoval, jestli půjdu do nového auta, anebo jestli půjdu do nějaký zánovní káry. A tak je to děláte v autosalonu? Ne, takhle. Autosalon je definovaný jako pořad, který testuje nový auta, ale už vlastně na jaře jsme chtěli začít dělat pravidelný seriál s vojetinama, který nám koronavirus jakoby zatíp, ale teď se k tomu vracíme a budeme dělat vojetiny. Budeme dělat nejprodávanější vojetiny v České republice, budeme je dělat tak, že budeme opravdu těm lidem říkat, co na těch autech hoří, co tam je průser, proč, jakoby, co je klad toho auta nějaký zásadní a co je jakoby
To je podle mě jakoby hrozně dobrý nápad, protože že samozřejmě nový auto si koupí jenom malá část toho trhu. Že? Většina, podle mě, ne, já jako neznám ty čísla, ale jako myslím si, že většina trhu jsou OET 100% auta. 100%, třikrát víc jsou třikrát OET. Třikrát víc OET, takže 25% je nový auto. Takže v podstatě testujete pro 25% trhu teď. A bude to míň? To nám padá všechno teď ty čísla. Je jo? To tak, no. Takže jako to testování těch bazarových aut a prostě když se podíváš na ty auta zpětně třeba nevím, po 5 letech, tak to je podle mě to takový to v úzovkách to maso toho, kde lidi si fakt řeknou, ty vole, jako když teď hledám auto, vybírám auto, tak to možná tohle to bude mít pro mě ještě jakoby přidanou hodnotu v tomhle ohledu. Určitě, a dneska ty auta, když opravdu si jako proklepneš tu historii těch autáků a není to nic dramatického ani drahého to udělat, tak nemůžeš sáhnout úplně dramaticky vedle. Hmm. Jako to znamená, jako, že nemá stočený kilometr a tak, jo. no, tyjo, autobazary kluci tady nenačínejme, protože to je takový Klondike tady ne, jako tak v téhle republice. Nám se taky stalo, my jsme kupovali mámě auto ještě nevím, před 10 rokama, že jo. A to jako možná tvrdilo, že mělo 70 na je to ve finále, to podle mě mělo tak 170. Je pravda, no. Tam jako tam a jako vidíš jako je, takhle, problémy začnou po 5000 kilometrech, co s tím najedeš, jo. Takhle, já osobně už bych asi nekoupil auto mimo oficiálního dealera a nekoupil bych asi jako víc jak pár měsíců starý auto. Ne, můžeš koupit i hodně starý auto. Třeba hodně zajímavý auta na bazarovém trhu jsou auta, které mají přelítnutých 100 tisíc. Tam ten propad ceny je velký a když opravdu víš, že to auto má dobrou historii, když víš, že to nebyl nějaký flíťák, který to tam nahrkal nějak rychle, když si a to stojí 500 si prověřit to auto. Tak si vím, že ty děláš investici prostě za 250 tisíc. To je úplný paradox. My tady si jdeme kupovat dům, který stojí, nevím, třeba 2 miliony 300, jdeme si kupovat byt a máme hypotečního poradce, pojišťovacího poradce. A pak si jdeme kupovat auto, který stojí 700 a rozhodujeme se emocema. Rozumíš, jo? To mámo, to se nám líbí, pojď jdem to koupit, jo? A ty, kdo tam do tebe hustí, ten prodejce. A nebo i bazarovka, kurník, 200 tisíc korun pro spoustu lidí, jsou to jakoby několikaletý úspory a ty lidi nejsou schopní obětovat těch 500 korun, aby si to auto prověřili, aby si prostě vytáhli VIN, projeli to přes nějaký organizace, který to umí najít, tu historii toho auta a tím pádem najednou mají relativně ve spoustě věcech jasno. Jo? Přitom jako, nemusí to být jakoby úspory několikaletý, může to být i prostě, že ten člověk to bude většina možná na nějaký finanční. Takže ten člověk bude platit x let, jo? Jako. Taky. Takže bazarový auto, moje zásadní rada, pokud vám někdo nechce dát VIN, tak ho kopněte do prdele a prostě vůbec to nekupujte, jo. A to VIN vezmu 400 korun nebo 500, prověřím to někde a vím, jestli to auto má průkaznou historii nebo neprůkaznou. Tečka. Přitom já bych si řekl, že dneska to ani nejde. Já vždycky, když přijdu do servisu, tak jim dám ten klíč, v fozovkách klíč, protože to je že takový ten, ta krabička, oni to tam dají na ten čip a přesně mají historii, oni ví úplně přesně, kde jsem byl možná, kde jsem tankoval, co jsem dělal. To je problém bazarového trhu a to je, a tím to uzavřem, kluci, prosím vás, jo. Ano. Problém bazarového trhu jsou takzvaný virtuální auta v inzercích. A je to tak, že se najednou objeví inzerát Škoda Octavia rok 2015 po důchodcích najeli s ním 15 000 km, teď hned za 180 000 korun. Je to inzerát. Lidi věří na internetu všemu, že přistáli mimozemšťani, že nevím, Putin se miluje s Trumpem, nevím co. Tak proč nevěřit inzerátu tady země o tomhle tom autě? Země je placatá, věříme tomu, jo? Prosím tě. Země je placatá. Ne, my tady máme takový jako pravidlo, že pravidelný okýnko. Pravidelný okýnko, že když je země placatá, tak hledáme na Himavári 8 satelitu živým přenosu. Že jsme kulatý. Že jsme kulatý. Ano. Tak. Pokaždý, když se zmíní, že vždy je placatá, tak tohle to musíme udělat. To je naše pravidlo. To je dobře. A ten člověk prostě jede do toho bázu a to auto neexistuje. Prostě podle mě 25% aut v inzercích, nebo dobře, tak 15, vůbec neexistuje. A jsou to rybí háčky na ty pitomce, který do toho bázu přijedou. A oni říkou, pane, my jsme to teď před 5 minutami zrovna prodali, ale vydržte, máme tady něco jiného. A ty si tam jedeš koupit Škodu v Octavii za 180, tak odjíždíš s Kia Ceed, která je o 4 roky starší a stojí o 50 000 víc. Protože prostě
pak na tebe nastoupí mašinérie a masírka jakoby toho autobazaru, který jde jenom tvrdě za biznesem. No, a to je špatně samozřejmě. A pro ně je tohle de facto jako extrémně levná marketingová kampaň. No, jasně, udělat falešný inzerát, tečka. No. Jo. A bohužel tam bychom se dostali ještě k dalším věcem, který tady nemůžeme zmiňovat, což jsou, a to potom kluci, nevím, jestli by vám dali tenhle ten pořád tam, kam byste chtěli, jo? Nám je to jedno, my si to vydáme, kde chceme, tyjo, jo. Ale země kulatá. Jemaváry 8, pořád kulatá, no. Jo, mi se zdá, že se jako splošťuje trošku na pole. Ale pojďme o to. To je možná světelný efekt nějaký optický. Furt to vypadá jako, že to je nějaký elipsoid. Jo, no, ještě, je to bramboroid, ale no. Ty jsi už tady naznačoval ten proces trošku, který máš, že máš vlastně dopředu stanovený scénář. No. Mohl bys ho popsat jakoby kompletně? Ty znamená, když dostaneš nebo vezmeš si nějaký nový auto, řekneš si, chci tohleto, nebo je to něco, co třeba za tebou, já nevím, zavolají z Bavoráku, hele, potřebujeme otestovat X4 nebo něco. My máme měsíčně... Tohle není placená reklama. Není, no, není. Kluci mají Bavoráky. Mohla by být, Ale jsme tomu otevřený. Je to tak, že hele, my týdně, protože máme i web, tak nabíráme, ne týdně, ale měsíčně, to je opravdu... To je prostě 15-20 aut, který vlastně projdou tou redakcí. Týdně? Ne, měsíčně. Možná víc. Některý auta jdou na web, některý auta jdou do televize a my si ty auta potom nějak jako rozdělíme mezi sebe. Hmm. Důležitý je, abych neměl dvě Audi za sebou, abych neměl dva sportáky za sebou nebo dvě SUVčka za sebou. A ty to auto máš samozřejmě možnost se s ním svést. Není to úplně jako nějaká ideálně dlouhá doba. Většina těch aut se půjčuje v pondělí nebo v úterý a my točíme čtvrtek, pátek, sobota, neděle. Protože zájemci si půjčují přes víkend většinou. Ne. Většina těch novinářských zápůjček je na týdenní bázi. To znamená, auto půjčíš v pondělí a vrátíš v pondělí, anebo půjčíš v úterý a vrátíš v pondělí. No ono totiž ta M8, kterou já měl půjčenou, tak byla... Na víkend. No, na víkend, ale to většinou půjčují na víkend. To půjčují ale klientům, jakoby... Tak, to jsem tak, jako zájemcům. Jako ale, zájemcům. Ale je fakt, mají že jsem ji viděl už xkrát prostě tak. Někde v nějakých fotkách nebo takže, tak. Takže ty samozřejmě o tom autě víš nějaký informace, znáš nějakou historii toho auta a pak máš nějakou šanci s ním jeden nebo jeden a půl dne jezdit a na základě toho si napíšeš nějaký scénář. Samozřejmě za ten jeden a půl dne s tím autem musíš nakropit nějaký kilometry, musíš jakoby to někam říznout. Ono se to zdá málo, ale díky tomu, že máš za sebou těch tisíc postelí s autama, tak to máš docela usnadněný, už prostě víš, kam máš sáhnout. Jo? A pak já si napíšu ten scénář, který píšu opravdu těsně před tím natáčením, de facto ho píšu na place, když kameraman točí, protože já ho umím napsat za 3 hodiny, takže kameraman točí exteriéry, interiéry a já si během toho jedu ten scénář, který si potom ještě upravím češtinsky a za ten jeden den to uděláme. Pak to jde do střižny, kluci mi to pošlou a já si tam ještě udělám nějaký korekce, že se mi třeba něco nelíbí, něco zrychlím, něco zkrátím, něco vyhodím. Nicméně v podstatě ten názor na to auto si uděláš předem, předtím ještě než to natáčíš. No jasně, samozřejmě. Že a během toho. A pozor, potom samozřejmě ty to auto máš ten týden, takže umíš do toho testu dát i věci, které se ti staly i po tom natáčení, jo? Že to není o tom, že tím natáčením to zhasne, protože pořád tam můžeš vložit pasáž, komentáře mimo obraz, nebo něco můžeš dotočit na telefon, nebo na nějakou kameru, kterou máš doma. Je takhle. To je dobrý. Přejdu k těm reportážím, který mě zaujal, tak ty jsi měl na TV, na autosalonu jsi měl Dakar, Peru. No. Jak se probíhal, jak se s tomu vůbec dostal? Za první Dakar jako v Jižní Americe jako něco trochu zvláštního asi. To jsem říkal dneska já jako. Ne, Jižní Amerika byla super, myslím, že teď jako spíš ta saudská je zvláštní. Jižní Amerika ještě byla dobrá. My jsme dostali pozvání, aby jsme tam jeli. Tam jediný problém byl práva s českou televizí, protože my jsme nemohli informovat o Dakaru během toho, co jsme tam byli. A bylo dopředu daný s organizátorem Dakaru, že můžeme odvysílat měsíc po ukončení Dakaru nebo 3 týdny po ukončení Dakaru jako o zákulisí.
té soutěže. A to byl náš cíl. Já jsem chtěl vidět zákulisí. Bylo to moc hezký. Musím říct, že je to nezapomenutelný zážitek. I kameraman, s kterým jsem tam byl, tak na to do dneška vzpomíná. Říká, Pepo, jestli pojedeš někdy na Dakar, tak jdu s tebou. A kvůli tomu, že jste natáčeli ty hajzlíky, nebo co to bylo? No, já jsem chtěl prostě vědět, jak tam čůrají, jak tam kaděj, jak se chodí sprchovat, jak tam jí, co se tam děje v noci v těch kempech, protože to lidi nevidí v té televizi. Oni vidí jenom ty kamiony, jak skáčou přes duny, ale prostě zatím je to obrovský zákulisí, zatím je tam mašinerie těch lidí, včetně těch udavačských GPSek, který jedeš, jo, a tak to tam bylo vidět, že jo, ti kontrolují rychlost a když překročíš rychlost při přejezdu o 3 kilometry za hodinu na 10 vteřin, tak ti to stojí 100 euro. Mezi etapami, tak. A tam bylo dobrý to, že já už jsem měl zkušenost s takovýhlema podobnýma cestama, takže my jsme potom nejeli od bivaku k bivaku, což většina těch novinářů jezdí, ale normálně přes booking jsme si bukovali hotely a vlastně předjížděli jsme ten Dakar, protože jsme potřebovali mít nějakou výrobní pauzu. Jako bylo to hodně zajímavý. Velký zážitky jsme měli. Jak dlouho jste tam teda byli? Přes 20 dní jsme tam byli. A vnímal jsi jako nějaký rozdíl mezi těmi zeměmi, kdy jste tím projížděl tím závodem? Prosím tě, tím, že já cestuju, tak každá země, do který vjedeš, víš, jako, nesmíš ty země brát z televize. Jo? A Peru, naprosto úžasná země, všem doporučuji. Mně se teda nejvíc líbila Bolívie, musím říct. Bolívie byla úplně bezvadná. A pak jsme byli v Argentíně, samozřejmě, ale to už byly spíš většinou takový dálkový přejezdy, protože jsme se potřebovali dostat do Buenos Aires, do přístavu. Ale Peru a Bolívii jsme si moc užili jakoby na té cestě. A my jsme opustili ten Dakar i záměrně třeba na některých místech a jeli jsme se podívat na nějaký třeba turistický místa, protože tu 50 jenom z toho Dakaru jako neposkládáš. Jo? Já jsem nechtěl, aby to bylo, jak se připravují týmy a že málo spí a jí držkovou anebo není toaletní papír na záchodě. Chtěl jsem tam, aby jsme ukázali trošičku i ty země, které jsou svým způsobem pro nás pořád exotický. Jasně, no. Já mám před tou Jižní Amerikou takový respekt, že člověk, jak je to daleko, nikdy tam nebyl, tak neví, co ho tam vlastně může čekat. Že? No, takhle, hele, to je, já mám doma mapu na stěně a tam si jako zaškrtávám ty země, kde jsem byl nebo nebyl. A já už třeba země, ve které jsem měl být letos o prázdninách, tak byl Írán. Já jsem chtěl jet do Íránu i s holkama ze 4letou. Jsi odvážnej, člověče. Ne, ale to je strašně krásná země. Já vím, že jo. Víš, takhle, všude na světě žijou lidi jako my. Normální lidi, kteří chtějí chodit do práce, vydělávat prachy, bavit se, vychovávat rodinu. A ve všech zemích žijou idioti a pitomci, jo. Nikdy... Jako jsme my. Ne. jo, prostě a buď to procento těch idiotů a pitomců je vyšší nebo nižší. A pokud dodržíš nějaký teritoria, kde to procento těch idiotů je relativně nízký, a pokud večer nejdeš do nějaký temné uličky, do který nepůjdu tady ani v Praze, tak se ti prostě nestane nic nikde na světě. Když budeš takže ty máš otevřený relativně všechny země na světě, samozřejmě s výjima válečných konfliktů a já to znám z té letní cesty, co jsme byli před 2 lety, což my jsme vlastně, já jsem vzal holky, to byla tehdy 3letá Leontýnka, 7letá Pepinka, vzal jsem auto a opravdu přísahám sám v tom autě, jsem jel Ukrajina, Gruzie, Azerbajdžán, Kazachstán, Uzbekistán, Kyrgyzstán, Kazachstán a nevěděli jsme, jak dojedeme domů. A holky na to všechny do dneška vzpomínají a já jsem tam zažil spoustu věcí, že když tam vypadly ty 2 holky z toho auta, tak ty lidi se úplně rozsypali. Jo? Třeba Uzbekistán je samozřejmě jako muslimská země nebo relativně v těchto zeměch se praktikuje jakoby islám, ale je to takzvaný v uvozovkách evropský islám, není to arabský islám, on je islám takovej, je to něco jiného. A teď, že jo, první věc, ty seš křesťan, ale ty jsi k nám přijel s těma dětma, ty prostě s nám ukázal, že se naší země jako, ne že nebojíš, ale ty jsi nám dal přátelskou ruku, tady se ti prostě nic nestane.
A pohybovali jsme se po Uzbekistánu po celým, kde v roce 2010 ještě byly obrovský teroristický útoky v Taškentu, že jsou tam krizový území mezi Kyrgyzstánem a Uzbekistánem, kde jsme úplně nebyli jako daleko od těch míst, ale ten svět, když se ho naučíš objevovat, tak upřímně já bych se třeba bál jet dneska do Paříže. Ale nebudu se bát je do Iránu. S tebou souhlasím. Za prvý A, ano, souhlasím s tebou, na druhou stranu jakoby Uzbekistán a tyhle ty země, které se vyjmenoval, tak jsou jakoby na našem kontinentě. A už to pak jako záleží na to, jak na to koukáš, jo. Ale fakt ta Jižní Amerika je prostě úplně někde jinde, jo. A tam ta jazyková nevybavenost tou španělštinou hraje obrovskou roli, ne? A tak jako nějakých pár slovíček španělsky se tam dáš a vždycky se všude domluvíš, jo. To je... Když chceš, tak se domluvíš. Tam spíš problém je ta bezpečnost ve smyslu, že třeba tam já, kdybych jel s rodinou, tak ty úseky, které jsou bez benzínových pump, bez mobilního signálu, jsou prostě obrovský. Jo? Třeba v Argentině, tam si neprdneš prostě 400 kilometrů, nemáš vůbec nic. Takže tam jsou jako nezbytný nějaký bezpečnostní věci, jako satelitní telefon, nějaký rychlej kontakt na někoho blízkého, kdyby se něco stalo, ale to už jako vychytáš po té jako cestě. Konec konců tohle je třeba i v Austrálii. Když jsi jet na autem ze západu na sever Austrálie, tak musíš mít nádrže, jakoby, samozřejmě plnou nádrž, musíš mít ty, jak jsem říkal, ty kanistry. Musíš mít kanistry s vodou, kdyby náhodou se něco stalo, abys tam tři dny přežil někde v poušti. No. A to je Austrálie, to je jako civilizovaná země, že jo? A signál tam taky není jediný, co tam možná potkáš, je občas nějaký klokan nebo emu, že jo? Hele, já, jak jsme hodně jezdili, tak jsem se dopracoval k jedné zásadní věci, že nejlepší plán je nemít plán. Takže my už jsme vůbec nikdy potom na té cestě nic neplánovali. My jsme ani nevěděli, kam dojedeme. Jako kde budeme spát. Já jsem opravdu jel a když byl mobilní signál, tak jsem přes Booking jakoby hledal ubytování třeba v 5 hodin večer v okolí, aby jsme tam dojeli do hodiny. A to je úplně vlastně nejosvědčenější metoda, protože pak někam přijedeš, když to máš naplánovaný a řekneš, tady budeme 3 dny, to vypadá dobře. A pak tam přijedeš a stojí to za prd a jsi naštvaný a musíš tam být 3 dny. Ne. A pak se dostaneš někam, kde jsi chtěl být půl dne a je to tam tak super, že bys tam nejradši zůstal 3 dny, takže neplánovat. V tomhle tom jako souhlasím, protože já tam úplně stejně. To je správně. Moje manželka to má po svém tátovi, tak jakože on ví dopředu, on má naplánovaný, zdravím Martina, on má naplánovaný dovolený na rok a půl dopředu a ví přesně, že za rok a půl, až bude na Madejře, tak v 8 ráno vstane, dá si snídaní, v 9 půjde někam na pláž, jo, a tak dále. Jsou tací mezi námi. Jo, tak tohle to je úplně věc, která by mě vnitřně jako poslala do hrobu okamžitě, jak to bych nezvládl tohleto. Já to právě taky posílal, tak, jo. Mě to posílal tady jako Fiat Multiple, když to tady máme jako na obrazu, to jsem mi posílal do hrobu, jo, ale... Ale jako, já to mám úplně stejně, já prostě když někam jedem, tak prostě nevím, co budem ten den dělat, ale prostě tak nějak se to vyhrbí a vždycky je to super. A přijde mi to i lepší. A já ještě se teď dostanu voslým můstkem z toho cestování k těm autům, že tyhle ty cesty, jako ten, třeba ta minulá do toho Kyrgyzstánu, Uzbekistánu, tak ona mi hrozně, ale strašně moc otevřela oči i v autech, musím říct. A já jsem tam pochopil na té cestě, že ta Evropa se dostává do jako hroznýho pekla v tom, jak začala vnímat automobilový průmysl a to, jak se k němu staví. A teď myslím ten protekcionalismus vůči elektromobilům. Protože my tady se snažíme vybudovat nějaký ekologicko, nějaký zvláštní teritorium, který do prdele není větší než Kazachstán. A ty auta jednou do budoucna budou dělaný jenom pro tu Evropu a v okamžiku, kdy opustí tu Evropu, tak budou naprosto nefunkční, protože nebudou nabíječky, nebudeš mít AdBlue a bude to prostě peklo. To znamená, chceš to přirovnat k něčemu, jako je, já nevím, internet, nebo já nevím, ne, mě, byl mě, internet. Ne, víš, co mě fascinuje, že my se snažíme být globální, jo? Ty si koupíš počítač a ten počítač je stejný v Japonsku, ten MacBook, jasně, je stejný v Americe, je stejný v Iránu relativně. Koupíš si Coca-Colu a ta možná má nějaký trošku jiný příchutě, ale je všude stejná, ale koupíš si auto a to stejný není.
Ty, když si tady koupíš auto, nejmodernější EU6 VLTPS AdBlue, tak vyjeď s ním na Ukrajinu a už tam budeš mít velký problém načepovat kvalitní naftu. Tam už budeš mít problém vůbec koupit AdBlue a teď se dostaň do Uzbekistánu, kde nekoupíš vůbec naftu jako takovou, protože tam jezdí jenom plynový nebo benzínový auta. To je zajímavý tyhle ty, a přitom tam dojedeš po silnici od nás, že? Dojedeš tam po silnici od nás. To je zajímavý. A jak jsi říkal ty, je to jeden kontinent vlastně. No. A tak to je ten jakoby názor na tu elektromobilitu. Já jsem pořád tady nepochopil, nebo nikdo mi nevysvětlil, proč jsme nešli cestou toho vodíku, ale to je jako, to asi možná diskuze úplně na to jednu kluci, diskuzi. To je další téma. A bylo možná na ty elektroauta se ještě dostaneme, ale mě by spíš ještě zajímalo, když zmiňuješ tuhle tu cestu, kterou ty si teda dokumentoval i na vlastně na Instagramu a na Facebooku, fotr na tripu. A jak ti vůbec napadly teda tyhle ty země, který se jmenoval, takový pro nás řekněme ještě víc exotický než možná Karibik jako? No víš proč? Protože tam málo kdo jezdí. Takže no, já jsem si říkal, že ty země mě jako se líbí v tom, že tam málo kdo jede. A už to je jakoby zajímavý. A ještě tam jet s malejma dětma. Jako nebylo to tabulkový, marketingový, ale tak jako chceš jet do Finska, chceš jet do Norska, v Africe byl taky každej. Takže jsme jeli do těch zemí a ten postsovětský prostor je hodně zajímavý. Kdybyste třeba jeli do Gruzie teďkom, tak to je normálně jedna z nejbezpečnějších zemí na světě. Krásný horský střediska, úžasný Kavkaz, relativně spousta turistů, hodně Čechů, protože musím říct, že Češi, my jako Češi, jsme velcí turističtí objevitelé. Musím říct, že na Čechy jsme narazili relativně úplně všude. A vždycky nás to hrozně překvapilo. My jsme opravdu někde tady kolem toho Řípu, a i kolem Velehradu na Moravě, i v Brně, rozumíš? Vídeň sever. No, je to, my jsme prostě dobrý národ, musím říct, jo, takovej, oni jednou nebudou vědět, co s náma, jak budeme dobří. Ne, je to zajímavý. Plánoval jsi tu cestu tady, říkáš, že jako neplánuješ den po dni, ale plánoval, viděl jsi třeba, že pojedeš nějakou trasu, aspoň orientačně nějaký země a podobně? Ne, věděli jsme, ale třeba Uzbekistán jsme se rozhodli po cestě, že pojedeme a fakt jsme nevěděli, jak se dostaneme zpátky. V podstatě jsme si říkali, že třeba to naložíme na vlak někde v Omsku nebo v Novosibirsku, ale to znamenalo vyřídit si ruský víza, což úplně nebylo jednoduchý, protože to má nějaký zákonitosti. A tam jsem pochopil, víš, jako tady, jako Instagram je pro spoustu lidí věc, že tam máš ty sledující a lajky, ale pro mě Instagram je komunikační platforma. Protože my jsme jakoby zveřejňovali tu cestu a já jsem vždycky psal, ty vole, za chvilku se blíží konec naší cesty, jak my se dostaneme domů. A najednou přišel přes Instagram vzkaz. My vám to auto odvezeme kamionem. A bylo tam telefonní číslo, tak já jsem zavolal. Dovolal jsem se někam k Olomouci, do nějaký vesnice a tam existuje obrovská firma, která už více jak 20 let dělá kamionovou dopravu se všema postsovětskýma republikama. Úplně neuvěřitelný. Úplně jako to byste se zbláznili. Jo? A ta firma zaměstnává 200 nebo 300 lidí z těchto zemí. Azerbajdžánce, Gruzince, Uzbeky. A prostě firmy z celé Evropy vozí zboží tady do té vesnice u Olomouce a tahle ta česká firma to nakládá na ty uzbecký, kazašský kamiony. To je úplně neuvěřitelné. A tenhle člověk se ti vozve a říká, Pepo, my ti to odvezeme. Musíš akorát dojet do Nursultánu, jakoby do Astany. Tak jsme dojeli do Astany. V Astaně na nás čekal řidič Viktor s Mercedesem Actros, který splňuje Euro 6, protože jede do Evropy. Čekala tam na nás celní deklarantka. Všechno jsme vyřídili normálně v Astaně, naložili jsme to naše auto na kamion a on nám ho ze 14 dní dovezl do České republiky a my jsme odletěli letadlem. To je dobrý. A pak jsme byli v té firmě u Olmíku a ty jsi to tam viděl, ty zaparkované kamiony a mimochodem kluci z té firmy, to teď se mohli zaznamenat i za koronavirový krize, tak oni, protože Rusko je teď pod embargem, tak oni vlastně nemohli některý zboží z Evropy vozit přes Rusko, protože to nešlo, tak si od uzbecké vlády pronajali letadla a lítají z Taškentu do Ostravy, aby prostě
Takže mají pronajatý letadla, takže když se podíváte na některé koronavirový záběry, tak některé roušky z Číny dovezly tady tyhle ty uzbecký letadla, protože se to dovezlo do Taškentu a z Taškentu to letělo do Ostravy, tady přes tuhle tu spediční firmu, jako svět je úplně neuvěřitelný. Zajímavý, ale a my přes ten Instagram právě třeba jsme byli v Uzbeku, v Uzbekistánu a najednou mi přišlo Pepo, nechtěl bys jít v Buchaře na pivo. A tam byl nějaký kluk, který z Číny vozí fabriky textilní a jakoby znovu je instalujou v Uzbekistánu, protože Čína už je dneska drahá a uzbecká síla je jakoby pracovní lacinější. Takže tam je kluk, který kdysi se vyučil někde v Elitexu, v Třebíči a umí ty jakoby stroje rozchodit. A on tam byl, říkat, já už jsem si 4 měsíce nepokecal s Čechem, tak jsme se potkali v Buchaře kvůli Instagramu, popili jsme pivko, on mi dal slivovici Rudolf Jelínek, kterou si šetřil na lepší příležitosti. My takže máme někde tu láhev, ty si říkal, kdo to nejdůjdeme? To ještě vytáhneme. Takže, takže pro mě ten Instagram vlastně nebylo jako médium k tomu, aby jsme měli sledující nebo lajky, ale pro mě to byla komunikační platforma, díky které jsme byli schopni tu cestu jet, jestli mi rozumíš. Což mě úplně fascinovalo, že ty lidi, jako když sledovali ten tvůj příběh na té cestě, tak ti dokázali pomoct nebo dokázali ti ukázat, jo, ten odvoz byl jako zářný příklad. Tak to je jakoby i u nás mám pocit trochu, anebo takhle, jako když se díváš prostě na komunikační sítě nebo no vlastně na komunikační sítě všech těch projektů, tak buď to můžeš jako vydávat ten obsah, anebo ho můžeš jako tak nějak jako s nima interakovat a máš jako příležitost jako napojit ty lidi, kteří žijou jako po celém světě. Nám píšou lidi, kteří jsou jako na Zélandu a poslouchají nás z nějakého důvodu. Super. Protože my jsme se tady bavili párkrát o Zélandu a je to zaujalo, že jo. Ale mě vlastně zaujalo, co ty jsi tam byl s dětma. Co to jakoby, ty máš mladší, co jsem pochopil, nejsou úplně nějaká intro do 12 let? 3 a 7 byly, když 3 a 7 let. No. Dalo jim to něco? Jako chápu, že tobě, protože já kdybych jel teďka na východ, tak jsem z toho úplně zblázněný, jako ne, co tam všechno zažiju. Dalo jim to hodně. První věc byla, že tam se jako láme hranice někde na hranicích Azerbajdžánu v Baku, kdy přejíždíš jako Kaspický moře na trajektu. A Baku je to město s těma plamenýma věžema. Což je relativně civilizace, jasně. Ale z Baku jedeš do Kazachstánu trajektem a tam, kdo jako přijede do Baku na trajekt, tak už jede do Asie relativně, Pamír jede prostě do Himalájí a tam byly ty tvrdý motorkáři na těch GSových motorkách, rozumíš? A teď my jsme tam přijeli s tou Toyotou, nalodili jsme se na ten trajekt a oni, to jsme, a teď hrdinové, a teď vypadli z toho auta to 3letý Mimčo, téměř jako Leontýnka, 7letá Pepinka a klukům spadly brady, protože oni to považovali za jeden z vrcholů své cesty, že se dostali do Baku. A teď tam byly tyhle ty dvě děti, malí. A musím říct, že holky to dávaly jako super. Holky můžou spát v podstatě kdekoliv, můžou jíst cokoliv, bylo to pro ně těžký, protože třeba týden byli jenom na melounech nebo kukuřici, ale hlavně reálně viděli ty země. Jo? Pro mě bylo hrozně důležité, že viděli jako praktikování toho islámu, viděli zahalený lidi, viděli, jak to tam funguje a mají ten svět mají jako z reálného zážitku, nemají to z televize. A nemají jako, to ze zpráv, jo? To je hrozně důležité. Já jsem totiž byl asi měsíc v Indii nebo co jako a měl jsem jako takový hezký zážitek jako se všema jako lidma, kteří praktikují různý náboženství po celém světě. A zjistí, že to není tak, jako jakmile praktikují nějaký náboženství a nejsou to nějaký idioti, tak prostě jsou hrozně příjemní. Jsou, určitě. To ukážeš, jako co není ničím jako věku, tak je to hrozně jako přínosný pro toho člověka, mi se to stalo někdy ve 20 a najednou jako pak to je nějaká jako krize. Pro mě třeba bylo dobrý, tak já jsem ještě kluk, který se učil rusky, jo, takže já se rusky domluvím velmi dobře a tam v těch zemích bez ruštiny seš vyvařený, jo, tam moc nedáš. A třeba Pepinka, který bylo tehdy 7, tak jí se ruština líbila natolik, že vlastně se chtěla učit rusky, takže se učí rusky a já vím, že to pro to dítě do budoucna bude jako velký bonus do života, že bude znát tuhle tu řeč, kromě angličtiny a teď jsem třeba před těma prázdninama už jsem měl
předobjednaný jako lekce perštiny, že jsme chtěli do Iránu. Jo, takže pro mě, mimochodem, my máme děti na domácím vzdělávání, jo, že děti nechodí do školy, takže holky jsou doma, že jako jsme velmi alternativní. Můžeš mi prozradit, jak to funguje v Čechách? Protože já vím, že v Americe nějakým způsobem tohle to funguje, ale myslel jsem, že v Čechách to úplně tak jako... Ne, ty máš Montessori, ne? Montessori taky, ale domácí je další level. Aha. Takže my máme holky na domácím a už nepůjdou nikdy do školy, budou se vzdělávat doma, no. To byl celý ten point toho Montessori, co jsem pochopil, jako že člověk musí jako chodit do Montessori školky, pak školy, pak vysoké školy a pak musí žít takovým jako životě. Doufám, že to nebudete praktikovat. Počkej, ne. ten hlavní argument je přeci vždycky ten, a to jako nevidí jiný děti nebo něco podobného, jiný opičky. Ne, potkávají se s dětma na nějakých kroužcích samozřejmě. Kroužky mají. Určitě. A ten sociální kontakt, ty děti si vždycky někde nějaký jakoby udělají. No. Ale hlavně tím, že já do budoucna chci víc cestovat, tak je, stejně bychom se ze školy omlouvali. A paní Kolombová je učitelka, vlastně moje žena. Takže Klára. No, ta, co není vidět. Ale psala nám ty e-maily. Počkej, to tady prozrazuješ, ale pojďme kluci tady dát tu lahev. A musíme si dát čistý skleničky, jo? Čistý, tak já to rumej. A musí si dát všichni. No, musí si dát i ten. Dopijte to. Lavine, musíš si dát taky, hele. Přežiješ to. Já si dám, ale dám si málo. No, to kluci, takže. Tohleto jsem vám donesl kvůli tomu, abychom si řekli, co je pravda, co jsou ty tabulky, jo? Takže dobře. Já to dopiju tady. Jo, já teda taky tady exnu víno. Nebudeme říkat žádnou značku, jenom ten globál, ale... No. Tak k tomu se váží nějaká povídka, asi předpokládám. Ne, vůbec ne. To není, to je prostě, to je taková pravda o autech, v té sklenici je skrytá. Takže se vracíme k autě. Máme tady, nevím proč, ale máme tady... Nejškaredější auto všech dob. Tak, máme tady Fiat Multipla, obecně považovaný nejošklivější auto na světě. Jel jsi v tom někdy? Jo, to víš, že jo. Najezdil jsem v tom spoustu kilometrů, protože. Tak já jsem ještě ten, já už mám pár let, takže jsem měl to štěstí v tomhle autě jezdit, když bylo nový, když ho prezentoval Fiat, jo. 3 sedačky vpředu, viď? To málo kdo ví, že byly 3 sedačky vpředu a 3 sedačky vzadu. Pak to skopírovalo pár automobilek, třeba Honda měla FRV, takovej velmi hezčí jakoby MPVčko, kde taky byly 3 sedačky vpředu, 3 vzadu. A to úplně nebylo blbý auto tady tohleto. Ono bylo hnusný, ale mám pocit, že taky svým způsobem trošku předběhlo svou dobu. Teď člověk diví, že se tam vejdou 3 sedačky vlastně vedle vejdou. Kluci, tak tohleto, takhle, když se řekne v Čechách tuzemák, ano. Tak všichni si představí úplně to nejhorší pití na světě. Jo? Já si představím brambory teda. Tak, brambory. A teď jde o to, že když se třeba řekne Dacia, nebo se řekne nějaká jiná automobilka, třeba do budoucna nějaká čínská, tak nás to ale může hodně překvapit ve finále, ten jejich produkt. Nepříjemně nebo příjemně. Takže teď já vám tady naliju ten trošku toho tuzemáku. Ano, ohnivý vody. Trošku ohnivý vody. Moc díky. Tak, já ti dám taky trošku, neboj, dej si. Tak. Voní to jak Vánoce. No tak a teď si to pojďme jako všichni dát. Tak na zdraví. Na zdravíčko. Čau. Na zdraví. Čau, ahoj. Na hodně kilometrů bez nehod. Čau. Ahoj, ahoj. Na nehody. No a teď si představ, že testuješ auto s nějakým despektem, nějakou tu dáči nebo budoucí čínskou značku a říkáš, že to bude ten hnusný tuzemák z rumu a teď se napiješ. Sladoučký. Hodně sladký. Voní to trošku jak Vánoce, ale normálně, jako neřekl bych, že to je tuzemák. Protože tuzemák mi normálně nechutná, a tohle jako není špatný. To není tuzemák totiž tohle. Je to tuzemák, kluci. Je? Jo. Je to napsaný tady, tuzemák, ale není to jakoby ten tuzemák, jako co koupíš v obchodě asi, nebo já nevím. No a teď testuješ auto v podstatě. Prostě ty si sedneš do toho auta a máš na ten auták nějaký názor, a to auto najednou tě něčím překvapí. Negativně, pozitivně. A počkej, a tomhle hraje tu roli ten obal, ne? Ne. Tady jde o to, že... Když se ty díváš na auto, tak jakoby ten motor a to, jak se to ovládá ten motor, nehraje jakoby... Ne. Nebo hraje to třeba, nevím, 50 až 80%. Ale ten vzhled něco hraje roli, ne? Ne, kluci, vůbec ne. Do Vánoc zbývá 98 dní, 4 hodiny. To jsi udělal moc hezky, prosím tě. Že to je hodně vánoční. No jo, určitě. Ti to.
A to je to, že... To? Ne, a to je to, že prostě je to tuzemák. Ale on je udělaný poctivě, je v něm prostě nějaká ingredience navíc, nějaký ananas, vanilka a prostě ti to chutná. A je to tuzemák za tvoje 120 korun nebo 180, já nevím, za kolik se to prodává. Kolik to tam je? A má to 40%, 8. jo? Takže je tam i ta voltáž, jo? A teď je to auto, který ty dáš za 250 korun nebo za nevím co a vlastně ti to splní tu chuť, ten zážitek, to, co potřebuješ. A pak jsou frajeři, kteří řeknou, ty vole, tohle bych nikdy nepil, potřebuji si koupit pravý karibský rum, aby to stálo aspoň 3 000 korun. A upřímně, když si koupíš rum za 3 000 korun, tak ti musí chutnat. Nemáš jinou variantu. Nemáš jinou variantu, protože málo kdo si koupí rum za 3 000 a řekne, ty vole, kluci, jsem ale idiot. Dej si, samozřejmě. Takže tohle to je... Je fakt dobrý. Je výborný. Je to ta pravda v těch autech, taky tohleto. Že neboj, víš, nesmíš nic kastovat v těch autácích, ale v žádný kategorii. Ani v té levný, ani v té drahý. Protože, že to je drahý a stojí to 3 000 jako ten rum, neznamená, že to je dobrý rum a má ti chutnat. A tuzemák, který je levnej, neznamená, že to bude srajda. Prostě podívejte, vy jste si dolili, já jsem vám ani jako neříkal, abyste si dali, ne, ale je to dobrý. Ne, je to na mě je to třeba sladkým až moc, ale je dobrý, je fakt dobrý. Nemám s tím problém, protože jestli má někdo rád jako sladší rumy, v pohodě úplně. Ale upřímně, kdyby si mi to dal v nějaký flašce, nějaký, já nevím, karibská země, že jo, nebo něco, tak to vůbec nepoznám. Fakt to nepoznám. Jo? Mimochodem teda, když už teda už toho jsme, tak to ukážu na kameru, jmenuje se to Svach, destilérka Svachův tuzemák, co to jmenuje. Odkud to pochází? Kluci, to je destilérka kousíček od Českého Krumlova, kde jsme byli letos o prázdninách a kluci dělají třeba zelenou, ale výbornou a dělají i českou whisky, jednu z nejlepších českých whisky, no, jsou to takový jakoby paliči, poctiví. Tak to vyzkoušíme. To možná je pro vás dobrý tip na dalšího hosta, protože majitel té destilérky, to je jako bůh, musím říct, který to tam mydlí zleva zprava a snaží se. Mimochodem do té destilérky teďkom dostali na visku japonský sud Mizunara, což je sud z japonského dubu. Na jeden ten sud padne ty prostě 15 stromů, protože ty duby jsou malinký. A oni ti Japoncích třeba prodají jenom 10 do Evropy za rok. A oni byli jedna z destilérek, který to dostali. Takže je to hodně zajímavý příběh. Už jsem se je napsal a myslím si, že o rumu jsme ještě tady epizodu teda jako rozhodně neměli. To spíš bude o whisky, jo, než o rumu. No, oni dělají fakt jako dobrou whisky, českou whisky. Tak to ochutnám. Hele, k čemu jsme se dostali přes auta, kluci? Ale to je vždycky, že jo. Mně se hrozně líbí ta metafora, že prostě to jako fakt to dává smysl. Ne, tak to je. A víš, a upřímně je to o tom, že vždycky ty auta objevuješ, ty seš ten, který vždycky do toho vloží i něco subjektivního. Já mám rád ty věci, které překvapí, no. Což... I když už jsme tady jakoby trochu v tom tématu, jakým způsobem by si teda... Přišel nám jakoby dotaz, možná jich přišlo víc, jak si vybrat auto, když tě, jak jsi to říkal, když tě, já nevím. Ne, tam to bylo hodně specifický, tam to bylo... Tam bylo možná pro 18-letou dceru, anebo auto do 50 tisíc, což jako auto do 50 tisíc radši jezděte na kole, asi. Já nevím. Myslím. No. Ale jako pro to 18-letou dceru není úplně jako spousta lidí má spoustu peněz, jo, a je dobrý jako koupit nějaký vozidlo, který je bezpečný. Já sám jsem měl nehodu, když mi bylo 18 let. Teď jsem to chtěl říct, když budeš kupovat auto, jakoby první někomu, komu je 18 a má čerstvý řidičák, tak první pravidlo je, bude bourat. No. Prostě bude, jo. To je jako zákon, jo. Hele, a to nebude velká nehoda, jo. Já mám měsíc a rozdrobal jsem to auto úplně na Maďary. No, to byla totálka. Nechceš popsat, co se ti stalo? Hele, asi... Já myslím, že jste nikdy neříkal. Tak? Neříkal? Ne, myslím, hele, mezi Mostem a Litvínovem jsem měl ve 3 ráno a měl jsem mikrospánek a napálil jsem to dozdělal asi ve 160. Ty vole, no tak to je... Měl jsem mámino auto, což byl Renault Scenic, shoutout to Renault Scenic, protože to bylo nejbezpečnější auto, který jsem si v té době mohl zvolit na to, když si v tom vysekám. Měl, ale ty máš fakt nějakého anděla strážního, protože ty jsi měl zemřít už tolikrát a seš podázali. Normálně, já když jsem to ráno potom přijel na to, to byla nějaká otahovka nebo šroťárna nebo něco,
Tak jediný místo v tom autě, kde nebylo něco sešrotovaného komplet, bylo místo řidiče. Bylo místo řidiče. Hmm? Všechny ostatní byly prostě úplně neskutečně. Navazujeme na rozhovor s Hinkem Medřickým, ten říká, jako, že teďka v České republice ten počet mrtvých na silnicích, které jsou třeba dva denně, je úplný minimum, na který jsme schopni se dostat, jo. Ty auta jsou velmi bezpečný jsou. V Evropě. A i když se vysekáš v téhle rychlosti, tak máš jako poměrně vysokou pravděpodobnost toho, že to přežiješ. Jo, jako může se ti něco stát, nechci jako... To je taky jedna z věcí. Ale máš velkou pravděpodobnost toho, že to přežiješ. Ne, on hlavně říká, že prostě při těch vyšších rychlostech se tolik nehod nestává, protože ty dálnice jsou navržený na to, aby to auto tam jelo rychle. Kromě České republiky. Dobře, no. Tak je to tak, že tady se jakoby hodně mluví o tom, jak Česká republika dokázala snížit ty počty mrtvých na silnicích a jak ty policejní represe a ty bodové systémy, ale to vůbec není pravda. Jediný, co snížilo počet mrtvých na silnicích, je bezpečnost automobilů. Naprosto, to tak je. A ty auta jsou úplně na jiném levelu, než byly kdysi. A máte pravdu, že i relativně brutální nehody dopadnou dobře. Co je naprosto fatální, jsou samozřejmě čelní střety. Jo? To znamená předjížděčky, usnu, narazím do něčeho, nehody v kolonách na dálnici, kdy kamion to někde sešrotuje. To je hrozný. A když kamion jako sjede ze silnice, já nevím, jestli se to ještě pořád děje, ale to jsou jako smrťáky vždycky, mám pocit. Je. Ono i v těch bezpečnostních parametrech aut je spousta děr. Uvědomíme si, že testy Euro NCAP jsou založený na prostě několika nárazech, jo, který jsou předem definovaný. Upřímně všechny automobilky se na ty nárazy umí připravit, takže pak se najednou objevil test v Americe, který, že v Evropě se testovalo náraz, počte mi tady něco tady opičku, takže tady bylo překážka a jelo auto a v Evropě se testovalo, že narazilo 45% přední kapoty do té překážky. Jo. Ale v Americe zjistili statistiky, že vlastně ty čelní nárazy nejsou tak, že by ty auta narazily přímo do sebe, anebo 45%. Oni se snaží vyhnout. Mm-hmm. To znamená, narazí do sebe tak, že narazí 25% jenom té přední kapoty. Mm-hmm. A najednou, když začali dělat tyhle ty testy, tak zjistili, že ty nehody jsou naprosto fatální. Mm-hmm. Že to auto na to není připravené, protože v ten okamžik při tom nárazu se míjí ty zásadní deformační zóny. A i auta, které v Evropě měly 5 hvězdiček bezpečnostních v tomhletom testu, v Americe propadly. Takže je to zase tabulka, marketing, to, že jsme se rozhodli, že ty auta bezpečnostně budeme testovat v nějaký kategorii a ty automobilky ty auta na to připraví. V Americe se třeba testuje převrácení auta. Což je taky, jo. Není to úplně jakoby ta kapitola, která by tam hrála nějakou zásadní roli, ale je tam třeba zadní náraz. V Evropě se netestuje zadní náraz. A teď si vemte, že ty zadní nárazy při nedobrždění, máte děti na zadních sedačkách, jsou jako fatální a pak najednou člověk má relativně bezpečný auto a může do něj to narvat někdo ze zadu. Takže těch otázek v tom automobilismu je strašně moc, který by se dali rozebírat. Přitom stačí jenom, jako jedeš po dálnici, jenom se tam před tebou něco objeví, dupneš na to a hned máš někoho v kufru. No. Nebo třeba je taková jedna švýcarská organizace, která dělá atypický crash testy a já si některý pamatuju do dneška. Jo. Jeden z nich je starý kamaráde takovejch třeba opravdu 10-12 let a oni simulovali náraz motorkáře do boku automobilu a zjistili, že příchodem vozů MPV a SUV se dramaticky zvedl počet mrtvejch motorkářů a mrtvejch lidí v autech, protože dokud byly jenom běžný sedany, který měřili třeba 1,35 m na výšku, tak když motorkář narazil do boku toho auta, tak většinou to auto přelítlo. Ale v okamžiku, kdy to auto má skoro 2 metry, tak on do toho auta narazí a vlastně to tělo jde do boku toho auta anebo do kabiny. A on má na hlavě helmu, to znamená, když se trefí do okna, tak tou helmou zabije dva cestující na zadních sedadlech. Takže jakoby těch testů by mohly být stovky, jo? Protože žádná nehoda není nikdy stejná a ty automobilky, dneska má to i Škodovka, mají třeba tým pro výzkum dopravních nehod. A oni mají, když třeba někde havaruje v České republice Škodovka, tak policajti rovnou volají do Mladý Boleslavy, tomuhle tomu týmu, přijede tam normálně tým. To je paní Kolombová.
Dobrý den. Pozdravujem. Přijede ten tým, přijede vlastně zdokumentovat tu nehodu, ne proto, aby šetřil, kdo je viník a kdo není viník, ale vlastně snaží se zaznamenat poškození toho auta, snaží se najít jakoby nějaký dispozice nebo parametry té nehody a pak tuhle tu reálnou zkušenost z té nehody dávají technikům na vývoj nový káry. Úplně nejdále v tomhle tom třeba Volvo, který takovouhle divizi vyšetřovatelů nehod má už desítky let. A tak to můžu jako... Ano, hele, já prostě byl mi 18, jel jsem ve 3 ráno a buď jsem měl mikrospánek. A to je druhá věc. Jenom nepil si. Musíme všem říct, že nikam nepojedem. paní Kolombo má, mi volá, aby mě odvezla. Jo? Ano, nepil jsem, ale zároveň si úplně moc dobře nepamatuju, co se stalo. Jo? Ale byly 3 hodiny ráno, já nevím, jestli mi praskla zadní pneumatika, protože jsem měl pocit, že se to auto začalo hrozně kejvat. A najednou jsem se probudil a já jsem... Byl hrozně naštvaný, měl jsem hrozně sobě jako adrenalinu, že jsem řekl, co se to vůbec stalo, co se to vůbec jako dovolilo, co se to stalo. Jo. Ale druhá věc je dopravní infrastruktura v České republice obecně. Jo. Já jsem měl sice jako po rychlostní silnici, kde jsem neměl jako rozhodně tou rychlostí, kterou jsem jel, ale když pak jedeš po dálnicích a já jsem teďka jel na jih Čech, tam už najíždíš na D1 a to fakt jako nevypadá jako vůbec dálnice. Tam mám pocit, jako, že kdybych jel 130, tak se pomalu zabiju v tom autě, který je schválený a to, aby jelo jenom 220 klidně. Hele, my jsme se dostali s těma silnicema v Evropě moc daleko. Kdysi dávno, asi před 15 lety v Anglii, na nějakým hrabství udělali experiment, že ze všech silnic odstranili dopravní značení jak svislý, tak vodorovný. A zjistili, že se jim snížil počet nehod o 70%, protože prostě ty lidi si dávali pozor v tom autě. Tak prostě, počkej. Jel ke křižovatce, říkal si, jak to tady nejsou žádný značky. Počkej, můžeš to zopakovat pro našeho hyperministra Havlíčka, nebo jak se jmenuje? To je ten, co nespí. To nevím, jestli spí, ale... Mám pocit, že jsme moc zaškatulkovaný v té dopravě. Jo? Máme tam moc značek, moc příkazů a já miluju ty africké země, kde to není, miluju ty asijské země, kde to není. Fakt skvělý rum. Podívej se na to. Takže ty bys, no, kluci, podívejte, to jsou ty levné auta, tohle. A miluje kvůli tomu, že jedeš a musíš si dávat pozor. A jedeš furt, a když to na těch našich silnicích, které jsou jako široký, nalajnovaný, tak prostě je to tak bezpečný, že usneš pomalu kolikrát. A to ještě... ta silnice, že jo, ty pruhy, které tam máš prostě uprostřed silnice, neznám nic, co by mě víc uspávalo, než jsou ty prostě pruhy mezi když přejíždíš no, zpravodlová. Pánové, jako stavář vám řeknu jednu věc, když nás na škole na ČVUT učili dopravní stavby, tak tam máš přesně normy, po jakých vzdálenostech mají být zatáčky, jaký mají být úhly a tyhle ty věci se tam designují přesně z toho důvodu, aby tam ten člověk neusnul. Pak přijdeš do Ameriky nebo do Kanady a tam jsi schopný jet 100 km rovně. Bez jediný zatáčky, prostě jenom rovně. Tak to je autonomní řízení, ne? No, a kvůli tomu funguje tam autonomní řízení. Proto to zmiňuju, protože jediný, co prakticky, jako, že jakoby nerozumím tomu, jako takhle, mám vlastně v podstatě novýho bavoráka, všechny ty systémy úplně v plný verzi, všechno, že máš tam ty, já nevím, ty signalizace, jasně, že... Zelený volantíček, jasně, všechno. Ale stejně jedu v úzký uličce někde v Itálii, nebo konec konců i tady v Praze, jedu v úzký uličce, ten systém si to blbě přečte, auto, který je zaparkovaný vlevo, tak najednou se mi rozbliká celý... Že budeš bourat, přesně, jasně. Budu bourat, mám celý displej, mám překrytý červeným autíčkem, jako okamžitě zabrzdi nebo něco, že jo. A prostě ten systém evidentně na to ještě není připravený. Možná by byl připravený v Americe, kde ta dálnice je široká a je 100 km rovná, ale v Evropě, kde prostě jedeš Alpama, nebo já nevím. Víš co, ty uličky jsou úzký, tak podle mě není připravený. Kluci, my všichni zhynem na IT, jo. A nejvíc ty automobilky, jo. Vemte si to. Vemte si, ale to tak je, jo. Není to tím rumem, ale je to taková pravda, ke který jsem se dobral jako dlouhodobou zkušeností. Že když byl takový ten technický svět a byly takový ty čudlíky, jo, tak ty jsi prostě zmáčknul na nějaký čudlík a něco se stalo.
A když se to nestalo, tak šel a tomu, kdo vyrobil ten čudlík, tak si dal facku a řekl mu, ty vole, ty jsi mi dal něco a já jsem zmáčkl na čudlík a ono se to nestalo. Ale od doby Microsoftu jsme si zvykli na to, že chyba je přirozená věc. Jo. Posraný Bill Gates, já to říkám furt. A to je největší, ty vole, to je největší ďábel tohohle toho století i budoucího, protože my jsme zvyklí na to, že ta věc nefunguje a bereme to za věc, která je normální. Ale bohužel, tato věc se dostává nám dneska do těch aut, jo. Mm-hmm. A najednou ty auta se digitalizujou. A ty auta, které byly naprosto technicky precizní a jakákoliv chyba se jim neodpouštěla, tak najednou mají v sobě něco, co má chybu jako svůj standard, ty vole. A to je peklo. Takže já jsem teďkom jezdil několika autama, které měly ty nejlepší jakoby IT systémy, ale tam nefungovala klimatizace. Tam já jsem bloudil v meni palubního systému a to je věc, kde já, kdybych byl v té Evropské unii, a teda, tak místo toho, abych tlačil elektromobily, tak bych udělal totální stopku na IT systémy v autech. Vrátil bych tam čudlíky, protože auto není tablet. Jo? Auto je auto, kde potřebuju volant, potřebuju brzdit, potřebuju řídit a ne tam ty vole přijímat SMSky, ne tam chatovat a dívat se, kurva, jaký je počasí. A na to ty auta zemřou. Ale pozor, budou umírat i lidi na silnicích. A já jsem to říkal i v té M8, že pokud bude majitel toho auta bourat, tak během prostě prvních 2000 kilometrů, protože než se seznámí s tím IT systémem, tak je to složitější, než poznat to auto. A to je problém. Takže a na to zemře. To bude peklo. Dejme si rum, kluci. Rozpovídali jsme se tady hrozně. Na zdraví. Čau. Nemáš pravdu, já jsem teďko byl na nějakým pravidelným servisu právě BMW a seděl jsem tam úplně zbytečně hrozně dlouho a neměl jsem už co dělat, protože jsem si zapomněl počítač, tak jsem si tam sedal do těch aut a zkoušel jsem si ty systémy, hrál jsem se s tím asi 3 hodiny v kuse, jo, prostě úplně tam a navíc tam vůbec nic neměli, jo, měli tam jednu M8, nebo jednu osmičku a X5 tam M-kovou, měli novou, ale to je v podstatě stejný systém, tak jsem si tam sednul a hrál jsem si s tím. A je fakt, že mi přijde, že ten systém je mnohem složitější než v té generaci předtím. 100%. Protože fakt, je hezký, že si můžeš nastavit, já nevím, volant, brzdy, tlumiče, všechno si nastavíš, ale je to až jako, některé ty věci, jako ve finále potřebuješ, já nevím, 10% možná z toho, co ten systém přesně umožňuje. Přesně tak. A těch 10% by mělo být naprosto, podle mě přesně, jak říkáš, na čudlík. Přesně tak. Úplně jednoduše. A navíc, jak jsme se bavili o tom, že přejedeš ty hranice té Ukrajiny, tak já jsem to tady říkal, že jedeš a pak si tam jedeš ten offroad a představ si, že tam máš ty auta s těma displejama a ty zasunou, takže to je peklo. Ale já, podobný názor, já jsem to vlastně ještě tady nevyprávěl, nebo nikdy. Kluci zpovídáte vy mě, nebo já vás? Hele, je to takový, to je taková konverzace. A ty jsme si napsali do toho e-mailu, ty jsi to akorát nečet. Je to konverzace. Je to taková konverzace, ale já miluju filmy o vesmíru, prostě z nějakého důvodu. To jsme na tom dva, to je moje, to miluju taky. A poslední, jeden takový ten nejzásadnější film byl First Man, to je jako první muž, hrál tam Ryan Gosling a potom o tom Neilu Armstrongovi, který přistál na tom měsíci. A já jsem měl pocit z toho, že když on se dá do té rakety, takže to vypadá prostě jak nějaký starý jako trabant čílený, který prostě když zažne pod ním tento obrovský motor a má to jako vystřely do toho vesmíru. Takže to musí jako každou vteřinu rozpadnout. Stopro. A já prostě ještě teďka jezdím prostě s tom starým Raspberry, že jo. To ještě nebyl Microsoft. Ale byl, mám tam SPčko, ale když do toho sednu a mám pocit, jako, že to rozhodujem jak debil, takže v tom jsem schopný se jako vysekat jako debil. Když jedu jako v tvém autě, tak mám pocit, že se v tom nikdy nejsem schopný jako rozbít, i kdybych v tom měl jen 355. A to je právě to, jak to hrozně matené, jak prostě ty nový auta, automobilky to umí dělat tak, že si do toho sedneš, okamžitě víš, kde všechno je. A máš v tom strašnou jako sebevědomí. Kluci, tady velký zlom vlastně v řízení všech aut, a to se historicky jednou vyhodnotí, byl Mercedes-Benz třídy A, který se převrátil při losím testu.
To se pamatuju, jsem to viděl to video. Jste viděli, to zelený áčko, co se převrátilo. Tak to jsem neviděl. A byl to pro tu automobilku naprosto fatální, pro ten Mercedes to byl úplně fatální okamžik, protože šli do nového segmentu, do malého auta, rodinného malého MPVčka. Áčka jsou tady malý, jako ty malý, tak. Ale, a teď je to normálně hatchback, ale předtím to byl taky áčko. Taky kulatý to bylo, ne? A to dej 1998 třeba. To je ono, A to se převrátilo na střechu. To se převrátilo při losím testu. A Mercedes tehdy vlastně poprvé do aut sériově uvedl ESP, to znamená Assistant Stability. To znamená systém, který umí přibržďovat inteligentně všechny čtyři kola, umí tlumit výkon motoru. Jo, OK. No, dejme losí test a já jsem tehdy byl rok poté, co se tohle auto převrátilo na testech Mercedesu, kde už to ESPčko, no možná to byly dva roky, kde už to ESPčko bylo i v jiných Mercedesech a jezdili jsme vlastně s autama, kde jsme ESP měli zapnutý a měli vypnutý a byli tam technici od Mercedesu a já si dodneška pamatuju jednu jedinou větu z toho testování, kde za mnou přišel ten šéf toho testovacího programu, říká Pepo. Žádný řidič. Ten třetí, promiň, to byl ten třetí. Žádný, 97 rok. Žádný řidič není tak dobrý jako ESP. tady se převrátí to auto, možná, když to tam pustíme. Já se na to pamatuju. Je to video? Jo, to je video, no. Ne, ale jestli to... Jenom pro ty, co nás poslouchají, tak to je video, kde takový malý, kulatý... Auto se převrátilo při losím testu. Možná to ale nebude ono, čověče, tady, ale možná se... Já myslím, že jo, je zelený. No, je to zelený, tak se převrátí. Prostě jsou tam ty, no. Jak jsem říkal, ty... Kužele. Kužely. Ne, to není losák. To není losák. To už má ESPčko teďkom. To už je propagační video Mercedesu, kde to jakoby zvládá. Jo, to je pravda, tak proč by to dávali do propagačního videa? To je potřeba najít, jakoby... Jo. Tak to bylo ještě předtím možná, nebo... A... Od té doby my jako řidiči dostáváme v autě ESP, který za nás vyřeší 98% krizových situací. Takže my už ty auta dávno neřídíme. Já vždycky říkám, to je tady, jo, tady jsou ty, to je ono. My dneska, kdybychom dostali kluci do rukou za dokolky, který jezdili v 70. letech. Bez šance. Tak jsme úplně bez šance. Všechny ty auta jsou tady v příkopech, protože nejsme... Ty vole! Jo, nazdar. A to je oficiální test, který byl před uvedením toho auta na tak, že? No. Ne, a jenom pro ty, co nás poslouchají, tak to je prostě, jsou tam kužele v řadě, kužely v řadě. Kužel. A to auto musí projet těma kuželama a tak, aby se to nepřevrátilo. A ten Mercedes, ten první, který to, teda to Ačko, tak to prostě hodilo na střechu. Ne, hodil to na boudu. To ještě není možná tady tenhle. To vypadá pár centimetrů. A... Takže ta elektronika v těch autech za nás dneska řeší strašnou spoustu bezpečnostních situací. Jo? A my si to vůbec neuvědomujeme. Takže upřímně, my jsme mnohem horší řidiči, než byli řidiči v 70. letech. Jo. A to mě zaujalo na tom filmu. Když jsem se díval na to, jak ten Neil Armstrong do toho jako sedá, což jako prostě jo, OK, tak to byl film, že jo. A na druhou stranu si říkáš, tyve, jako jemu pod prdelí vlastně hoří jako tolik jako tun paliva, že jo. Teď to se tam jde, ty se tam klepeř, že se může vysekat v každý vteřině toho jako letu, který já nevím, trvá 9 minut, než se dostane do atmosféry. Jasně. A ty si řekl ještě motor, ale podle mě to je spíš taková jako řízená exploze, že, kterou máš pod zadkem. Nejdůležitý kluci je, že země kulatá. Chci říct, že stále platí. Pořád platí, že země kulatá. A multiply skvělý auto. A tady někde se převrátil ten Mercedes tam. A všichni lidi na světě používají ESP, to je důležitý. Jo? Kromě Číny, Uzbekistánu, Kazachstánu. Tam není palivo. No, tam není. A tam nemají ani elektromobily. Jo? Já jsem za celou tu cestu po Asii viděl jeden elektromobil v Alma-Atě. A to byl nějaký zoufalec, který určitě nejel za Alma-Atu dál. Jo? Tam by to nikde nenabil. Ale máš pravdu, ještě když se vrátím k těm autům, který neměli ESP. Můj první auto byl trojkový bavorák, benzínový. A to byl nějaký 2 litr nebo něco. A já jsem stal papíry nějakého v polovině listopadu a ten den, já jsem na to nikdy nezapomenu, že jsem tam šel a ten den, když jsem přišel pro ty papíry, pro ten řidičák, tak začal snížit. A pak jsem ten den si vzal autobus, vzal jsem k tátovi, kde jsem to auto měl. Autobus? Autobusem jsem dojel k tátovi, vzal jsem si z garáže to auto, vyjel jsem s tím autem na tu zadokolku, samozřejmě rokový bavorák, 2 litr. A který po stál? 100 metrech... On nemůže alkohol.
Po 100 metrech na rovince jsem udělal hodiny, jenom protože jsem se dotknul plynu. No jasně. A potom jsem jel do města v Mostě a vohnul jsem ceduly, protože jsem dupnul na brzdu před křižovatkou a to auto jel rovně. No jasně. A to mě donutilo, takhle, má to jakoby ten výsledek toho byl ten, že potom mě to donutilo k tomu, že jsem si řekl jako hezký autoškola, naučí tě tam řídit, jako víš, kde je plyn, kde je brzda, ale naučí tě ty základy, ale nenaučí tě tam řídit. Ty nejhorší na tom je, že ty vlastně dneska už máš málo aut, kde ten bezpečnostní systém jde vypnout, jo. Ty to vypneš, ale on se stejně třeba v 50 znovu zapne, takže ty už nikdy nebudeš mít šanci až na pár výjimek řídit auto takový, jako bylo v těch 70kách nebo 80kách. Hmm. Takže my už dneska máme řízený auta Billem Gatesem, digitálem, řídícíma jednotkama. Jo, takže už to nebude ten Neil, který si sedl do té rakety. Mně se to hrozně líbilo. No, takže už to nikdy nebude. Jo. To bys musel si vzít nějakou bazarovou káru. A upřímně, tohle všechno vede jako k minimalizaci těch nehod. Jo. Jo, já si myslím, že už dneska takový jako ty čísla, které bývávaly kdysi, tak to už asi nestane. Zase na druhou stranu to vzbuzuje tu druhou otázku, jestli není na místě třeba zvednout ty limity rychlostní třeba na dálnici. Jestli těch 130, protože když se pojáš na ty starý záběry, já jsem teď někde objevil nějaký video, kde byly starý záběry, jak otevřeli D1 a jak tam ty prostě trabanty úplně štíly. 130, jeli 130, já jsem říkal, tyhle tím trabantem 130, to muselo být docela o život. Jako. No to určitě, to by dneska prodávali jako zážitek. To by nějaká firma mohla jako prodávat, rozumíš? No to je, kluci, vy mi dáváte. To je palivo. To je palivo, no. No, ale je to tak přesně, jako já si myslím, že ty jo. A dneska jdeš 130, jako by v nějakém novém autě a jako nepoznáš rozdíl mezi 130 a nevím. Nepoznáš. 160, ty musí říct 160, 170, nepoznáš. Měl jsem půjčenou tu M8, jel jsem s ní po dálnici, v Německu samozřejmě. V zemi, kde je to legální. A šlápneš na to. Jenom že se zařazuješ na dálnici na přibojovačovací. Máš tam 2 kila, máš tam 200 a nevíš absolutně nevíš o tom. No. A nevšimneš si to, prostě to jede. Normálně to jede jako Fabie nebo já nevím. No a není to tím, že to je odlučený, tak proto nic neslyšíš. Ne, to je celkový dojem z toho. Proto, jakoby, proto já mám rád takový ty auta, jako je prostě BRZ to Subaru nebo GTčková Toyota, víš, kde to auto nemá ten výkon, ale je tam ta zadokolka, je to syrový auto, má to těch 200 koní, ale ten zážitek z toho řízení je takovej, víš, a to jsou ty sedmdesátky, že sedneš do toho auta, protože my jsme dneska si glorifikovali rychlost a zrychlení, ale ono to není o tom, že jedu 300, z nuly na 100 to mám za 2,7. U nás to nemusí glorifikovat, jako nás to za 100 Ne, to určitě ne, jo, ale to gro těch lidí to tak bere, ale je důležitý mít to auto a umět řídit, jo. A umět řídit se nenaučíš v těchto těch autech, to 100% ne. Já mám pocit, že vždycky, když mu říká jako táta, jako, že ty jsi měl tu nehodu v těch 18, já si říkám jako, to možná dobře, že jsem měl v 18. Protože přesně styčenej, vím, jako, co s tím autem mám jako dělat a vím, že nebudu dělat nikdy žádný chujoviny s tím, protože vím, jak to bolí. No stopro. Já si přesně to jsem chtěl říct, já si pamatuju, že potom já si pamatuju, že ty se docela bál řídit potom. Já jsem neřídil třeba rok. Ne, to je dobře, ale. A já si pamatuju potom, co jsem první den měl zážitek na sněhu za dokolkou a neměl jsem řídit, že jsem v Mostě je zimní stadion a tam je takový obří parkoviště a nikdo tam nikdy neparkuje. Takže já jsem několik dní potom, co nasněžilo a bylo to zamrzlý, tak jsem si šel na to parkoviště zkoušet, jak se to auto ovládá na sněhu. A pravda je taková, že potom, když jsem šel na vejšku, myslím, tak jsem jezdil často do Prahy i v zimě, i z Mostu, ještě předtím, než jsem šel na vejšku. A občas napadnul sníh, ještě dřív byl sníh v zimě. A pamatuju si, že jsem měl několikrát po dálnici 130 se zadokolkou na neprojetý dálnici. Pamatuju, že bylo třeba 10 čísel sněhu na dálnici. A úplně v pohodě. A samozřejmě dneska s tím X-drivem... Jsi v klidu, neřešíš. Jakoby. Absolutně neřešíš, to je taková obrovská výhoda. Nenapadne tě to hlavně. Ne, prostě to jedeš a to auto se, a já jsem to i zkoušel, na Šumavě, na parkovišti u Kašperských hor, jsem zkoušel v zimě na 10 číslech sněhu s tímhle autem dělat při zavřeném SP, neuděláš ani smyk. Neuděláš, nejde, on tě nepustí. Nepustí. No.
Nepustí tě. Můžeš to vypnout, ale stejně potom v určitý okamžik začne něco dělat. Kdy on, no už ten zásah té elektroniky je prostě brutální v těch autech, jo. Dá se to vypnout v těch sportácích, který opravdu můžou na okruh, umíš to vypnout v offroadech, protože samozřejmě ten offroad, ta elektronika ho limituje v nějakých krizových situacích v terénu. Takže offroad je něco, co ty, promiň, že ti to skáču, no, offroad je něco, co ty teďko v poslední dobou tě víc zajímá? Nebo? Určitě, jak jsem ti to tady říkal, tak až bude apokalypsa světa, budou tady běhat zombíci, tak první zemřou řidiči sportovních vozů na dálnici, protože bude zacpaná a my, ano, který máme offroady, prorazíme svodidla a většinu zombíku sejmeme pevnostním nárazníkem. Jo? A to tak je, takže ten offroad je v tomhletom úplně dokonalej. Jo? A ještě jako pár offroadů, jako ještě těch pravověrných už není moc, kde máš ty velký tlačítka, ty klasický ovladače, minimum té elektroniky, která tě potom bude limitovat na cestě, jo? Protože když se ti rozesere elektronika někde v Africe, když se ti rozesere elektronika někde v Ázii, tak to neopravíš prostě. Jo? A máš auto, na který se spolíháš, že tě někam doveze a jako končíš, nejdeš. To je to auto, co tě jako zaujalo v poslední době? Ne, hele, když my jsme jeli do té Asie, tak vlastně ten výběr na Toyotu byl úplně pragmatický z jednoho prostého důvodu, že všude v těch asijských zemích je Toyota. Takže kdybych tam jel Amarokem, který se mi třeba líbí jako pick-up, tak ale já ho tam, kdyby se cokoliv stalo, i banální nehoda, rozbitý okýnko, tak to ne, oni tam nebudou mít díly. Tak to by asi měli. Kdybych jel Jeepem, není tam servis, ale Toyota je ve všech tady těchto asijských a afrických zemích, takže já jsem věděl, že kdyby nám rozbili okýnko, kdyby jsme křupli nárazník, tak my to auto necháme v servise třeba týden a dostaneme ho zpátky. A potom mě moc překvapilo, že když jsme třeba byli v Almaty, Alma-Ata, v Kazachstánu, tak já jsem jenom ze srandy tam přijel do servisu Toyota, který tam byl a říkám, ahoj. On říkal, ahoj. Říkám, tady jsem přijel z Čech, mám tady Toyotu, neudělali byste mi na ní garančku, mám teď na je to 15 000. A oni řekli, jo, jasně, přijeď. Já říkám, ty kluci, ale já mám dýzlovou, vy to tady neprodáváte. Oni řekli, přijeď. Toyota musí po celém světě v servisech držet určitý minimální procento dílů a věcí i na servis aut, který normálně nemají jakoby v prodejním. Takže já jsem tam přijel a kluci mi udělali servis na dieselovou Toyotu. Jediný, co neměli, AdBlue, jo, protože to prostě neměli. To jsme řešili jinak, to je kapitola taky. Ale já jsem normálně zaservisoval Toyotu v Almaty, ale nezaservisoval bych tam Jeep. Nebylo by to BMW, nebyl by to Volkswagen, nebyl. To jsou dvě věci, které jako vytýkám v Chorvatsku, ve kterém jsem byl teďka, nevím, před měsícem nebo něco. Jedna věc je, že v České republice se neprodávají na e-shopu chorvatský vína. To mi vadí jedna věc. To je důležitý. A druhá věc je, že když jsi v Chorvatsku, tak nejsi schopný koupit ty pneumatiky na tu podělanou Škodovku, kterou tam mám já, nebo mají tam posledních jako pár kusů. Takže jako to, že to drží tak jako palec nahoru, no. Ne, jinak samozřejmě ty lepící sady na ty pneumatiky, když to je... Ne, já jsem jim prorazil, tam to nebylo. No, to je právě to, že ty rezervy, jo, jak oni potřebují mít ty kufry a snižovat hmotnosti. Kluci, svět automobilů se řítí do katastrofy, nejenom kvůli elektromobilům, ale hlavně kvůli těm nesmyslným emisím CO2, kdybyste věděli, co ty automobilky musí dělat za pitomosti, aby vyhověli. Když vám řeknu, když jsem se takhle opil podobným rumem s klukama ze Škodovky třeba, a když ti řeknou, že Pepo, my jsme teďkom dostali úkol, o kolik snížíme emise CO2, když nebudou na pneumatikách nápisy? Vy se smějete, ale to je jako to je peklo, protože ty restrikce za ty čísla CO2 jsou tak obrovský, že ta automobilka dneska nevyvíjí auto proto, aby bylo dobrý, ale vyvíjí ho proto, aby mělo odpovídající emisní jakoby tvář, to znamená, ani aby splnilo nějaký ten CO2 limit. A udělají proto všechno. Auta do budoucna nebudou mít střešní nosiče, nebudou mít tažní zařízení, prostě protože hmotnost zvyšuje spotřebu, tím pádem emise CO2. Takže všechno zbytečné z těch aut půjde do prdelky. A bude se to
strašně dotýkat nás jako spotřebitelů. Hmm. Ale to je jenom někde nějaký Brusel, debilní Evropská unie, která se rozhodla, že my tady spasíme svět na území, jak jsem říkal, velkým jako Kazachstán, takže spasíme velký kulový, upřímně, nespasíme vůbec nic. Je to jenom politická hra nějakých ekologických sráčů a tak to je. A tyhle ti pitomci ženou do kopru jeden z nejdůležitějších biznisů, jakoby, který je v Evropě, a to je automobilový biznis. A ty automobilky se neumí bránit a neumí se bránit kvůli tomu, že tam sedí ten pan ředitel a ten pan marketingový ředitel a vývojový ředitel a ty mají hypotéky a leasingy a ty kluci nedají hlavu na špalek, na gilotinu a řeknou, ty vole, co to děláte? Tady je jediný řešení, že se objeví v Evropě nějaká země, která řekne, tohle to je nesmysl, pojďme to zastavit. A ty automobilky se té země chytnou jako politického lídra a řeknou, ty vole, podívejte se, tady v Maďarsku nebo v Čechách nebo v Polsku říkají, že... A já si myslím, že taková země by mohla být Česká republika do budoucna. Hmm. Že by Češi někde politicky mohli říct, co vy tam v té Evropě... My už jsme takový, jakoby... V té Evropě takový... Vysíláme ty sondy. Vysíláme, polipte nám prdel upřímně. A kdyby tady někdo si vzal za politický heslo, a teď je mi úplně jedno, kdo to bude, a řekl, ty vole, co to děláte s těma automobilkama? Pojďme to vrátit do reality. Pojďme si říct, že ty vaše emise CO2 jsou úplný nesmysl. Pojďme tady, vy zabijíte vlastně to, co nás tady všechny živí. A Amerika se nám směje, Japonsko se nám směje. A tohle to je pro mě jeden z obrovsky strašných krizových scénářů, který se může stát, protože ty automobilky to neustojí. Já jsem hrozně rád, že to říkáš. A já jako miluji kontext a ten kontext je takovej, že 50 největších výletních lodí na světě, který vozí těch 1000 turistů, udělá stejný emise CO2 jako všech 250 miliardy aut v Evropské unii za 10 let. Já to vím, ale to ty Evropany nezajímá, jo? Protože oni se na těch loďařských společnostech nic nevezmou. Ale tady oni si na tom honí ty... Evropa z pohledu biznisu je v podstatě mrtvá. Tady neexistuje inovace v Evropě. Tady se jediný, co se v Evropě inovuje, jsou auta. Nic jiného. Evropa nemá technologické inovace, možná Spotify, to je jediná firma. To je prostě, v Evropě, Evropa je z pohledu biznisu absolutně mrtvá. Jediný, co tady máme, tak jsou ty automobilky. A někdo nám to chce vzít? A někdo to chce vzít, přesně tak. A všichni ty, a jak říkáš, jako Evropa, zkusím si dát Evropu, nebo rozměr Evropy do kontextu třeba z velikostí Afriky, nebo z velikostí Amazonie. Číny, nebo Amazonie. Nic, je to nic. To je prostě, to je drobeček, že jo. A to, jako já nechci, aby to vyznělo, že jsme nějaký antiekologové, my samozřejmě nechceme, aby se vypouštěly sračky do vzduchu, ale to je prostě, nebo aspoň předpokládám, ale jako... Jak potřeba to dát do kontextu. Jak říkají někteří chytří kluci, výfuky elektrických aut jsou v komínech elektráren. Ano, přesně. To jsme včera jsme si to povídali. Včera jsme se o tom bavili s bráchou, protože já jsem říkal, jediný rozdíl elektrického auta versus nějakého spalovacího motoru je ten, že se to nespaluje na místě, kde to auto je, ale spaluje se to někde vedle. V Evropě minimálně, nebo prakticky po celém světě. Zase, jako elektromobily nejsou debilní, je to jako určitě cesta, ale v okamžiku, kdy z toho je protekční spratek, který mu někdo říká, ty vole, musíme ty elektromobily, musíte. Já vždycky říkám, je to to stejné, jako kdybyste měli restauraci, steakhouse a dělali byste steaky, jo. A teď by za váma přišel ten úředník a řekl, tak kluci, vy máte steakhouse, ale od zítřka budete mít na jídelníčku 30% steaků, to je OK, ale k dalším 30 stejkům budete dávat jenom zeleninový saláty a 30% jídel budou jenom saláty vegetariánský. A zaříďte si to, jak chcete. A to v podstatě je diktát té Evropské unie vůči těm automobilkám. A pokud to tak neudělají, tak budou restrikce, které už dneska jsou, zvedají ceny těch aut a je to prostě špatně. Takže pokud elektromobil, tak OK, ale ať se prosadí standardní komerční cestou, jako se kdysi prosadil spalovací motor vůči parnímu stroji. Hele, ty seš mi možná schopný jako vysvětlit, proč se nechytil vodík? Zatím. Takhle, hele, tady jsme se bavili o tokijským... Pokud jdu na tabulky, tak mi vodík dává větší smysl než elektrika. Určitě. Bavili jsme se o tokijským autosalonu. 20 let zpátky na tokijským autosalonu jsem viděl naprosto dokonalý vodíkový hospodářství.
auto na vodík, palivový články, jak si vodík vyrábíš doma, prostě v nějakých stanicích ze zemního plynu, už nevím z čeho, ale myslím si... Břidlicový plyn? Cože? Břidlicový plyn? Teď nevím, jo. Jediný, co vím, že automobilka, která je chytrá, a to je Toyota, která dělá hybridy a začala je dělat jako první, nedělá elektromobily. Pozor, nedělá ani plug-in hybridy. To znamená, nedělá ani auta, které v sobě mají baterku s nějakým nájezdem 50 kilometrů. Což je evropská... Ten Nissan Leaf? Ne. Takhle, plug-in hybrid je auto, který má normální motor, ale má baterku, s kterou ujedeš třeba 50 kiláků. A to nemá Leaf? Ne. Leaf je čistý elektromobil. No, mají to třeba ty Land Rovery, že jo? No, má to spousta aut v Evropě, ale pozor, ale to jsou auta vymyšlené tabulkově. Kvůli tomu, aby splnili normu, nebo aby snížili ty CO2 emise, kvůli tomu, že když máš plug-in, tak vlastně test Euro 6 VLTP je 20 km ve městě, 20 km mimo město, a v okamžiku, kdy oni teda řeknou, tady máme auto a jedou do města a jedou na baterky, tak ve městě mají nula, jedou někde na silnici, tam mají 6 a v průměru mají 3. Jestli mi rozumíš. Takže plug-in hybrid není o tom, že my bychom chtěli plug-in hybridy. Plug-in hybrid je politická cesta automobilek k tomu, aby splňovali emise CO2. Aby to auto jim se dostalo do nějakého limitu CO2, tak, aby nemuseli platit ty hrozný pokuty. A v těch zemích, jak jsi naznačil ty, který to řeší, ne možná nějakýma tabulkama nebo nějakýma příkazama, ale řeší to možná nějakým třeba, já nevím, researchem nebo prostě nějakýma studiema nebo něčím podobným, tak to neřeší těma plug-in hybridama. Prosím tě, mě vždycky fascinuje, když přijdu do Kalifornie, která je nejvíc ekologický stát v Americe. Na světě. Je na světě. Ano. Že tam do prdele jezdí ty Tesly, ale i ty velký pick-upy osmiválce. A nějak mi to nejde úplně do hlavy. Jo? Ten si, že tolik si říkám, jak je to možný, že tady ten Dodge Ram, který ti udělal, jak to, že tam může jezdit? Nechápeš to, jo? A já nemám rád úplně Trumpa jako prezidenta, ale za jednu věc ho miluju. A on před 2 lety v Americe je taková ekologická organizace, jmenuje se EPA, která měří spotřebu a která různě jako chce ty ekologii tak nějak jako jim stavit pomníky. A on jim jako zatnul tipec a řekl, že Američan si musí do budoucna koupit auto, který chce, a který si může dovolit finančně, a to je prostě pick-up, který má 6-válec nebo 8-válec, protože aby do nich rvali elektriku, to nejde. Jo? To prostě, kdyby to mělo být podle EPI, tak by budoucí pick-upy v Americe museli žrát 4,7 litru na 100 km a to kurva se 6-válcem ani benzínovým 8-válcem. Nejde. Takže jak to, že v Kalifornii, kterou všichni evropští ekologové mají za příklad, jezdí tyhle ty auta, a jak to, že my v Evropě jsme se úplně pominuli a všichni se chceme elektrifikovat úplně do nesmyslu, ale k ničemu, jestli mi rozumíš. Dvě odpovědi. Za prvý, spotřební daň v Kalifornii stojí litr benzínu polovinu toho, co stojí tady v Evropě. To je jedna věc. Druhá věc, nečetli jste teďko poslední zprávy v Kalifornii. Tam mají takový nedostatky ve výrobě elektřiny, že hrozí to, že budou blackouty. Nejenom, že hrozí blackouty, ale že budou řízený blackouty, aby resetovali si, jakoby, ty sítě. Protože prostě nedávají, jako nejsou schopní pokrýt nárok Kalifornie jako z pohledu elektřiny. Ty elektrárny, které tam mají. Já nevím, já nestudoval jsem si to do detailu, nikdo mě nehejtujte dole v komentářích, ale prostě jenom říkám, co jsem někde čet. A mně to přijde úplně jako fascinující. Já si myslím, že v Kalifornii, pokud přibude ještě jeden Prius nebo něco takového, tak už to nedají. Tak to celý skolabuje. No. A to nepřibude, protože Toyota přestala vyrábět Priusy plug-in hybridy, takže to už nejde do zásuvky. Ale Tesla nějaká, třeba Cybertruck by tam... Ne, ty jsi zmínil to Japonsko a tu Toyotu, která tohle jako v podstatě nedělá. Já ještě si vybavuju, když jsme kupovali SUVčko, tak jsme šli do Lexusu. A Lexus vlastně to taky nedělá, protože ten taky nemá připojovací elektrický, mají benzínový. A oni velmi chytře teďkom jsou
na velký vlně, protože ten globální průměr toho CO2 je pro ně velmi příznivý, takže oni neplatí žádný pokuty, nemuseli zdražovat auta. A Toyota se teďkom stává jednou ze značek, které jdou strašně nahoru, protože mají dobrý auta, levný auta, úsporný auta, ale jenom na bázi těch hybridů, jo, jestli mi rozumíš. Ne pluginů, ne elektromobilů. Jako já mám rád elektromobil v Praze, protože mám ELko a můžu parkovat na každý debilní modrý zóně. Jo. Počkej, promiň, ale to je jedinej, to je jediný důvod, proč ho mám. Ty se s nás ptal, co máme za vozidla, co máš ty vlastně? Prosím tě, když můžeš za svůj život spát s 2000 holek, tak se neženíš, jo? To je... Takže já mám jediný auto teďko, a to je ta expediční Toyota, která teďko už třeba 3 měsíce ani nenajela, ani kilometr nebo 4 měsíce. Ale máš to, co s tím seš schopný dojet někam, kam chceš? No, to je auto, který já stavím takzvaně jako apokalypticky, takže to bude auto, který já vím, že až přijdou zombies, spadne meteorit, cokoliv, tak to přistanou auto... Přistanou to, mimozemštění. To bude ještě letos mimochodem. Takže... To mělo by, tak je země pořád kulatá, prosím, můžeš to podívat. Ano. Dej refresh. Není tam někde v okolí něco, co by nám jako hrozilo? Oni to mažou. Oni lítající talíře mažou, to už jsme si všimli. Takže to je auto, který já chci, aby bylo takový to, který přežije úplně všechno. No. A elektriku teda máš, nebo ostatní auta máš třeba jako půjčený, nebo jak to funguje? Elektriku teďko jsem měl 2 na dlouhodobý test, ale jenom protože bydlím v Praze a nechce se mi platit tady magistrátu nějaký věci, takže ELkem zaparkuješ kdekoliv. A jako musím říct, že zase ten provoz toho elektrického auta ve městě je super, ale já se na to dívám jinak. Já to auto mám půjčený, já za něj neplatím. Ale kdybych byl ten spotřebitel, který si řekne, ty jo, tak jako bydlím v Praze a dám za jako Renault Zoe 700, ty vole, to je jako, víš co, to je, paní Kolombová, dobrý, takže to je těžký, já jsem v tomhle, já to auto teďkom využívám upřímně a baví mě to, ta elektřina v té Praze je výborná, já to auto nabíjím jednou za týden a jsem v té statistice těch automobilek, že opravdu v tom městě nenajedeš víc jak 25-30 kilometrů denně a v okamžiku, kdy to auto má nájezd 400 kilometrů nebo 350 za jako na jedno nabití, tak já nabíjím v sobotu. Jestli mi rozumíš. Jo. Ale není tam ta moje prvotní investice 700 tisíc korun, což je investice každého, kdo si to auto řekne, že ho bude mít jako svoje osobní. A co ti zaujalo teda jako by na, já nevím, v posledních třeba 5 letech na nějakém jako autě? Ty, co jsou pravdivý, to je ten tuzemák tady, jakoby, jo? Takže SsangYong jednoznačně, návrat SsangYongu mě úplně jakoby fascinoval, musím říct, to znamená, to je jak Rexton, tak ještě jsme měli jedno a teď už jak pijem, tak už mě to tam jako, není to jednoduchý vzpomínat, ale SsangYong mě moc překvapil, překvapili mě opravdu auta, které jsou ty pravdivý, jo? A naopak zase jsem pomluvil ty, které byly ten room za 3000, no. To znamená ty, které byly tabulkový a nestály za to, co asi. A to je jako špatně, no. Zeptáme se na tu reportáž, kterou jsem měl teda jako na tom autosalonu. Co ti zaujalo na tom Audi? Na RS6? Jo, ten dlouhý kombík. Ten poslední, no. Ten poslední. Kluci, RS6 je za prvý, nikdo se z toho auta nesnažil dělat nic jiného, než je to kombík, je to rodinný kombík. A oni na něm uplatnili takový ty základní pravidla toho tuningu z těch 80, že jak má vypadat sportovní auto. Ty vole, dejme ho dolů, dejme na to velký kola, roztáhněme blatníky, dejme tam do prdele strašně velký motor, který má hrozně velký výkon, dozadu kurva takovýhle 2 laufy, aby to bylo vidět, že to má ten výkon, a když na to šlápneš, tak to řve. A to je, víš co, to v nás je tady tohleto. A úplně jako žasnu, že to prošlo jakoby tím koncernem, že tohleto auto je možný prodávat vedle těch ID3 od Volkswagenu a vedle těch e-tronů od Audi, protože to je opravdu rizí, čistý, výborný auto, musím říct. Já si zrovna myslím, že třeba RS6 je něco, co oni dělají už strašně dlouho, ne, jako tímhle tím stylem. Jo, to jako jo, drží. Ale taky se mohlo stát, že to auto nebude.
taky se mohlo stát, že tam nějaký Ferda v tom boardu řekne, pojďme tady, jako to není teď v kurzu, tak uděláme ERS6. Myslím. Bude to mít strašně velký baterky, nevím, jo. Jo, ale... že se podívá na čísla a řekne, hele, ty vole, tohle to škrtneme a tam... Ale to auto generuje podle mě takový velký zisk, že asi by bylo blbý, kdyby ho neměli. No. To snad to je asi 3 mega nebo něco takového, ne? No to si myslím, že když to vystříkáš tam jako v té výbavě, tak to je 4,5, za to bys mohl mít to Maserati MC20, no, že? No možná, možná ten satellite, co to měří teďka, jestli jsme kulatý. Jako je pravda, jak jsi říkal, jak jsou ty sinusoidy nebo ty vlny, já si myslím, že to je skoro jako ve všem, že to není jenom jako v autech nebo takhle. Jo, to je jako v životě obecně, politice ve všem. Nahoře dole, 7 let... hladu a 7 let jako hojnosti. Přesně, docela mi sedí i to s tím Bavorákem, což mě jako docela mrzí, protože nějaký akcie Bavoráku mám. Na druhou stranu mám i akcie Toyoty, takže zase mě těší, že třeba Toyota půjde nahoru. To je dobře, no. Já si prostě myslím, že některý, jako když se nad tím člověk zamyslí, tak jakoby přijde na to, co je dobrý a co není dobrý, nebo když to aspoň minimálně vyzkouší. Ty jsi tady předtím trošku naťuknul to, jak si vybrat auto. Říkali jsme, že možná to jedna z těch prvních kritérií by měla být jakoby cena, aspoň orientačně nějaký horizont, kam se jako můžeš nebo nemůžeš podívat. A druhá byla cena. Ne, první byla cena a druhá... Jo. Jako k čemu ho potřebuješ? Přesně. Jaký kontext? Čekal jsem barvu. Jo, barva je taky dobrá určitě, no. A kola, velikost kol, ne? No, no. Ne, mě to jako dává smysl, no, jako člověk by si měl asi na to trochu podívat prakticky a říct, jako co je jako dobrý a co není dobrý pro jeho případ, protože každý ten případ bude mít každý. A proto ty auta jsou jako ženský, protože někomu prostě v daný okamžik vyhovuje, já nevím, zrzavá a někomu zase v daný okamžik vyhovuje blondětá, že jo? Stop, kluci, hezky jsme se tady teda prdli, musím říct. Teda aspoň já, vy ne. Já to se kmál. Já to cítím, ale cítím to až od té doby, co jsme otevřeli ten tu. A to je ta pravda automobilová, no. Tak kluci, tak ho dorazíme, jo? Pojďte na to. Já se dám taky. No, protože je dobrý prostě, no. Ne, ještě jedna věc, která se mi líbila, jsem mě nechtěl přerušovat, když to říkal. Mně se líbila ta paralela, kterou si, nebo že si zrovna zmínil to s tím vegetarianismem, nebo s tím steakhousem versus, že teďko budete mít 70%, pacha na to, to je. Je to nebezpečný, kluci. Že budeš mít teďko. A už si to docvakni si to. Jenom 30% celý, steaků. Už musíš celý. To se domů poplazíme, ne? Tak Adamovi. Rozlejte si to, kluci, mezi sebe. Ale ona právě, jakoby spousta těch řešení, těch problémů, tak jsou právě opačný, než je obecný nějaký mainstreamový názor. Třeba s tím vegetarianismem, já co si to poslední, já nevím, možná půl rok studuju, nemyslím jakoby dietu, mě to úplně jedno, ať si každý jí, co chce, ale třeba poslední rok studuju regenerativní zemědělství. A to přesně ukazuje to, že třeba, jako dám příklad na jedné farmě v Americe, velký farmě, tak dělají to, že mimikujou to, jak velký bizoni nebo velký zvířata chodili po pláních a vždycky se někde nažrali, vykakali, pak šli dál. A když tohle to mimikuješ třeba s krávama nebo s nějakýma takovýma zvířatama, tak zjistíš, že ta půda, tím, jak do ní vracíš ty hovinka, tak ta půda přijímá zpátky ten karbon. A oni spočítali, že na té farmě ročně, že každý rok mají to, že do té země dají 0,4% karbonu, jako uhlíku. A když to přepočteš, tak to je stejné množství, jak kdybys to praktikoval na všech farmách na světě, tak je to stejné množství, jako kdyby si kompletně eliminoval vypouštění CO2 do vzduchu. Ne, to je, hele. Ale promiň, a jenom abych to dořekl, mainstreamový názor je takovej, že všichni musí jíst zeleninu, aby zachránili planetu, ale to absolutně není pravda. No, není to potvrzený vědou, není to potvrzený praktickýma zkušenostmi, není to potvrzený absolutně ničím. Kluci, všechno je to jenom. Je to jenom taková hra informací, jo? Jako když dobře informaci podáš, prezentuješ, tak se z toho všichni zblázníme. Ale napadlo mě, nechceme se podívat teďkom na jeden I Like Bike nakonec, takhle na nějakýho Harryho a Speedyho, který jsou fakt zprostý. Myslím si, že řešili ekologii. Něco jako South Park mezi automobily. No, bude to tady puštěný nahlas tady tohle. Tak dej I Like Bike, prosím tě. Ale počkej, můžeme 15 vteřin, nebo jak to je? To můžete celý, to je na YouTube tohleto. Ale musíš to komentovat. Jo. Tak já to budu komentovat. Tady to rozklikni, protože Sergej Stokurev to tam nahrál všechno.
To je jako... To je... Zdraví. Jako je to... Je to, náš, je to náš ruský příznivec. Vlastně jsem poprvé přečetl jeho jméno. Sergej Stokurev. Dej tam, rozklikni ten celý playlist a pojď trošku dolů. Oni ty poslední díly byly lepší. Takže pojďme třeba tady na I Like Bike, čověče. Nevím, zkusme tady 14 třeba. Chybí 17, by the way. Tak ta byla úplně, tu myslím, že neskousl ani YouTube. Jo? Vážení diváci, tento pořad uvádějí dvě nesvéprávná individua, která se neštítí těch nejhorších urážek vůči komukoliv na tomto světě. Není jim svaté náboženství, neznají žádná tabu, zesměšňují politiky, rasy i sexuální orientaci. To se dneska moc nehodí, myslím. No zrovna dneska se to hodí. Jako. A to je Harouš, jo? To je výborný, ty vole. Tak nám štrejda, ty vole. Tohle běžel na prvně? To není možný. To není možný. Rozdívaný to není, ale něco mi tě položilo. Položilo, ty vole tvoje držky mohly používat do toho místo narkozy. A to dělá ten zípek, co vám zakočí ty epizody, jo? Ne, to típni kluci. Kluci, to by se mělo vrátit do televizní obrazovky, už to típni. Ale když tak jako dělá to trošku ten rum, co jsme vypili, ale vidíte, že to bylo hodně neortodoxní, jo? 2011 na televizi Prima tohle to běželo. Proto se pod to ty lidi nepodepisovali a já si myslím, že by se to mělo vrátit. Osobní doporučení pro milovníky trávy, zhulte se a pak si pusťte tohle, protože budete mít nejlepší večer v historii večeru. I Like Bike, Harry a Speedy, jo. I Like Bike 14, ty vole. No počkej, oni jsou dobrý, tam, no, tam je víc jako dílu. No, jsou tam některý opravdu jako hodně ostrý, myslím si, že zrovna v dnešní době mýtů a v dnešní době jakoby respektování všeho možného je důležitý ten titulek na začátku, že tyhle ti moderátoři zesměšňují úplně všechno. Tady mají Alec Bike 14, takže to vypadá jako tak jako, že to je v pohodě, ale pak je to 2011, nikdo nás nemůže obvinit z toho, že to je jako aktuálně, jo. Máš pocit jako, že po těch, já nevím, 20 letech nebo jak dlouho to děláš, jako že... Co bude vlastně dalšího? Hele, ty telky jsou... Teď je to zelený, že jo? Teď jako máme tady nějaký Holešovický emirát, který nám tvrdí, že máme jezdit prostě... že máme jezdit prostě na kole a máme být v pohodě a máme jezdit Tesla maximálně. Ty, já se dívám na to jako televize, jo? Takže málo kdo ví, že třeba Autosalon byl jeden z málo pořadů, který byl už v roce 2013 nebo 2014 natočený ve 3D. My jsme tehdy chytli jako boom toho 3D a normálně jsme si pronajeli 3D kamery a natočili jsme Autosalon ve 3D. Jenomže to nikdo nebyl schopen odvysílat. Já si myslím, že to 3D je strašně zajímavý, ale zůstali jsme teda tady na této 2D placce a já nevím, kam se posune jakoby ta prezentace v té televizi nebo toho pořadu, jak bude vypadat. Já tam budu chtít dostat víc cestování určitě, víc něčeho, co není jenom o těch autech a uvidíme. No. A progres je, nevím, v čem. Určitě nechci, aby to byl 4K, jo, protože víš proč? Víš, ne. Proč nevysílá televize 4K? Já jsem koukal, že vy tam máte maximálně 720. My máme maximálně HD, protože... Na ne, to je minimální HD. No, no, podívej se někdy na sebe ve 4K, podívej se na svoje pory, na svoje jebáky na nose, rozumíš, ty vole. Jako televize nebude vypadat nikdy vysílat 4K, protože i ty nejhezčí moderátorky budou v té televizi vypadat jak z růdy, jo, když si je zazoomuješ. To nezapudruješ prostě. No, to nezapudruješ, to nejde, takže buďme rádi za HD, jo, to je ještě jako milosrdný. 360 je dobrá pro naše posluchače. No zase tak špatný to není, ne? Jo, ty hlasy se jako skryjou, ale... Jo.
To je dobré. My jsme to vypili, ten tuzemák. Normálně, ano. Asi tři flašky vína nebo čtyři, no. No, tak to nebudem to tady říkat, paní Kolombová by nebyla ráda, jo. Ona mě, drží směrem k abstinenci. Tak, byla to jedna lahe vína, bílýho, suchýho. Tak. Velmi decentní záležitost tohleto. Koupili jsme to z avokáda. Ještě, já si jenom vybavuju, já jsem se tě chtěl zeptat na jednu věc a vím, že jsme se o tom trošičku bavili před začátkem natáčení. A to je, jak se tváří automobilky, nebo jak s váma, jakým způsobem s váma spolupracují vlastně ty automobilky jako takový. Ty jsi říkal, že jako bavoráky jste naštvali posledně tou M8-čkou, tou recenzí, že jste řekli, že jako asi ne moc dobrý, nebo já nevím. A to se jim nelíbilo. Hele, za tu dobu, co to děláš, ty auta nebo já třeba a kolegové, tak znáš všechny ty lidi, kteří se v těch automobilkách motají. A musíš s nima udržovat fakt férový vztahy a nesmíš nikdy udělat žádnou podpásovku. To je prostě zákon. A my se to snažíme jakoby dodržovat a máme ke všem těm autům velký respekt. Když nám něco nabídnou k otestování, tak opravdu k tomu přistupujeme jakoby hezky. Bohužel někdy to dopadne tak a někdy tak. Takže byly příklady, že jsme otestovali auto a automobilka zarazila třeba reklamu na televizi nebo snažila se. Pak ti napíšou nějaké nepříjemné věci. Ale my se fakt o těch autech snažíme říkat pravdu. Ono třeba někdy lidi říkají, jo, vy o těch autech neříkáte kritické věci, ale dneska znovu říkám, ty auta nejsou špatný. A pokud by se ty věci měly říkat kriticky, tak bys musel postavit třeba dvě auta vedle sebe a srovnat opravdu konkrétní parametry. Což my děláme v takovým tom bloku, kdy tam vytáhneme ty tři konkurenty a řekneme, tohle to je lepší, tohle to je horší. Jinak s automobilkami nemáme žádný problém, naopak si myslím, že jsme vnímaný jako médium, který je jako, nevím, jak bych to řekl. Objektivně? Myslím, že jsme v objektivka, že jsme vůči ním korektní velmi a že umíme někdy i naslechnout jakoby přání té automobilky a myslím si, že to není nic jako hroznýho, když to tady řeknu, že třeba přijde automobilka a řekne, ty vole Pepo, máme tady teďkom, nevím, nějaký auto, který bychom byli rádi, abyste ho otestovali, protože zrovna bychom byli, protože vím, že testujete jenom novinky, ale můžete nám vzít teď tuto káru kvůli tomu, že díleři by ji rádi viděli na obraze, protože nám dělá nějaký procento prodejů, tak to rádi pro tu automobilku uděláme. Není to, aby jsme to auto propagovali, prostě řekneme si o něm, co chceme, ale držíme basu s těma novejma kárama, to znamená se segmentem importu, protože ty importy v České republice musí hrát nějakou politiku vůči státu, vůči legislativě, teď hrajou politiku s elektromobilama a my se jim snažíme v tom jakoby pomáhat a nepodrážet jim nohy. To je jako zajímavý a člověk by si řekl, že třeba ty automobilky se budou snažit, já nevím, když uděláte špatnou recenzi, tak já nevím, vám dělat nějaký problémy. Na druhou stranu, oni přesně jak říkáš, oni potřebují prodat auta, že jo? Oni potřebují, aby to bylo vidět. Televize je pro ně nejvíc, tak samozřejmě bavili jsme se tady o tom 3 roky, jsme netestovali Hyundai, jo, že tam byl ředitel, který pojal tu firmu opravdu jako téměř jako bojovou jednotku někde v nějaký válce a rozhodl se, že každý je nepřítel a my jsme byli nepřítel číslo 1. A speciálně já, to začalo tím, že jsme byli někde právě v Ženevě na veletrhu a dělali jsme točili jsme auto, který oni tam novinkově měli, byl to Hyundai teda, když to říkáme. A teď já jsem říkal, my jsme se rádi natočili rozhovor s panem ředitelem a přišel jeho nějaký nohslet a říká, pan ředitel vám nedá rozhovor. A jsem říkal, proč nám ředitel nedá rozhovor? Jako my jenom chceme, aby nám řekl, o čem to auto je, jaký jenom. Říká, on vás nemá rád. No a to je potom argument, jakoby, který neobstojí, takže jsme se potkali s tím panem ředitelem na letišti a já jsem za ním přišel a řekl jsem mu, že sice možná velký ředitel chová se jak malý Jarda a že prostě, jestli nám nedal rozhovor, tak se chová jak debil. Bohužel jsem si neuvědomil, že na tom letišti z té Ženevy sedělo dalších 7 ředitelů ostatních automobilek, který to slyšeli a od té doby jsme byli na blacklistu opravdu hodně černým a 3 roky jsme nedostali Hyundai. Ok, to je zajímavý. Otázka, jestli potřebuješ 3 roky Hyundai.
Hele, mě to mrzelo, protože ty auta za to nemůžou, jo? Ty auta, zase, víš, ty to musíš vidět tak, že ty auta vyrábějí ti inženýři, ti technologové a nemůžou za to, že v Čechách je někde nějaký Ferda, který se rozhodl, že to auto někomu nepůjčí. Jako to není, to přece není o těch, za to ty auta nemůžou. Ty auta, nebudeme hodnotit, jestli byly horší nebo jako tak lepší. Tak to děláte v tom pořadu. No jasně, ne, byla to velká škoda. Pro mě je důležitá jedna věc, že autosalon je dneska jeden z pořadů, jeden z mála, kdy nás opravdu nezvou ty čeští importéři, ale zvou nás jakoby přímo ty automobilky, takže přijde nám přímo pozvání od Rolls-Royce z Goodwoodu, přijde nám přímo pozvání od Maserati z Modeny, přijde ti přímo pozvání od těch automobilek, protože tě vnímají ne jako český médium, ale evropský médium, jakože chtějí, aby v tom českým pořadu byl, třeba mě vždycky hrozně baví, a to je speciální případ Rollsu, že my jsme točili několik Rollsů, kdy nás pozval přímo ten Goodwoodský Rolls, a když jsme byli potom ve fabrice, tak ty naše testy tam běžely s anglickýma titulkama v továrně a ty dělníci na obědě se dívali na ten náš test, jak jsme testovali. Jo, fakt, přísahám. A nejde takový tomu, že jste jim dával 99? To je dobrá poznámka, ale sedni si do Rollsu a dej mu 70, já, to prostě nejde, jo. Nikdy jsem na tom neseděl. To je jiná planeta, jakoby, opravdu. Rolls je úplně někde jinde než všechny ostatní auta a na těch autech je to znát. Okay. Já příště, kluci, se domluvím, že mě pozvete za rok, třeba za rok a půl. To zní dobře. Za 3 měsíce. A přijedu Rollsem, jo? Dobře. Jo. A vy zkusíte inovovat ten rozhovor a zkusíme natočit po cestě v Rollsu. My iPhonem jedním. Ne, já bych ti zapnul jakoby auto, nebo ti pustil vejfuky, protože teď jsem si pořídil nový vejfuky, tak bych strašně rád, abys to slyšel, ale už jsme toho příliš vypili, tak to nejde. No. Na druhou stranu jsi mě s tím dneska probudil. Dobrý ráno. Ty vole, já jsem to ještě neslyšel. No tak já ti dopustím. Dobře. Ale ne dneska. Každopádně. Ještě poslední otázku, teďko je taková doba, kdy Škodovka vypouštila tu nový elektrickou. Myslíš BMW? No, tu X1 novou, no. No. Elektrickou. Ty jsi tam byl, jak se ti to líbilo? To je velmi zvláštní auto. Pro politiku Škodovky velmi rozporuplný auto, protože je to hodně dobrý auto. Je to prostě MPVčko, SUVčková kára, která ujede na elektřinu 500 km a v té dané kategorii a v té dané ceně neexistuje podobný auto dneska. Podobný auto přijde třeba za půl roku, takže oni mají dneska kategorii samu pro sebe, Škodu Enyaq, a myslím si, že je to další takovej velmi jako nepříjemný vzkaz pro některý lidi ve Wolfsburgu, že ta Škodovka dělá hodně zajímavý káry. A já jsem to auto viděl zblízka několikrát, seděl jsem v něm, je to trošku BMW, ale pak zase potkáš se s těma lidma, třeba dneska zrovna shodou okolností běžel ten autosalon s tím Enyaqem z té premiéry a tam jsou ty technici, který to vyvíjeli, a já jsem tam točil a přišel ze mnou nějaký pán a říká, pojď Pepo, pojď sem, a říkám, co chceš? A říká, já tady mám kluka, který vymýšlel tu svítící masku toho Enyaqu. Já říkám, tak sem s ním prostě natočíme to. A říká, a já ti ještě řeknu jednu věc, on nevymyslel jenom tu masku, on vymyslel i ten název jako Laserface nebo něco takového, nebo a říká, tak pojď, tak jsme to natočili. A prostě ti kluci v tom vývojovém centru jsou schopní prosadit v té Škodovce, že ta Škodovka má svítící přední masku. Ještě vlastně z jejich technologického centra vzejde ten název toho, jak se to jmenuje. A ta Škodovka to akceptuje, což svědčí o tom, že na té Škodovce je to pořád o tom, že se dělá auto, že to není korporát, jestli mi rozumíš. A to je, myslím si, že Kodiaq je, nejel jsem v něm, nevím, jak bude fungovat z dlouhodobého hlediska, ale to, jak je prezentovaný, to, jak je udělaný, to, jak se kolem toho motají ty lidi, je strašně zajímavý a myslím si, že tu Škodovku posunuje hodně dál. Nevím, jestli jste to zaregistrovali, tak několik hodně silných třeba automobilových webů v Evropě už dneska řeklo, že vidí Enyaq jako evropský auto roku 2021.
Já bych tomu docela věřil. Já si z toho dělám stranu, že to je jak bavorák, ale to samozřejmě to je kompliment, spíš bych řekl. Ne, vzhledově. Protože mě přijde, že ten vzhled tomu dost dává a samozřejmě viděl jsem i fotky, kde ten čumák nevypadá tak bavorácky jako na těch nějakých prvních snímkách. Ale tam někde je ten kabaň, že jo? A já si myslím, že kabaň do BMW šel kvůli tomu především, že BMW ztrácí identitu designovou, jo? Upřímně řekněme si, některý ty jejich auta jsou hnusný úplně, jo? Poslední čtyřka. Kluci. Neviděl jsi to. Poslední čtyřka. A ten kabaň uměl dát jako jasný vizuální. Je to, ta automobilka není nic jiného než logo, jestli mi rozumíš. Je to stejný, jako když má nějaká firma logo, který musíš nějak rozvíjet, nějak aplikovat. A některé ty automobilky se k tomu chovají tak dobrý, tak teď to trošku jako, tak se na to vyser, tak zapomeň na logotyp, udělej to takhle. Ale on to držel strašně dlouhou dobu v jedné lati a myslím si, že dlouho z toho Škodovka bude žít tady z toho do toho. Já jsem tady zmínil svoji příhodu z Chorvatska, že jo, jak jsem prasknul tu pneumatiku. První varianta je, že jsem přemýšlel o Z4, jako nevím, jestli to do toho někdy půjdu. Druhá varianta byla Defender od Land Roveru, protože se mi líbí, jako, že to nikdy je praskres. Low cost varianta, normálně superb, protože prostě to auto vydrží dalších 15 let a když tomu jako praskneš pneumatiku pitomou, tak se vždycky opravíš. Hele, tam potom zase jeden z těch důvodů, tyjo, paní Kolombová sleduje, ale... Počkej, jak je tam tady dlouho? Jsme tady dlouho. Time je 2 hodiny 41 minut. To utněme, kluci. Hele, už vzhledem k tomu, že jsme dlouho tady, to musíme uzavřít, takže... Ale ještě mám jednu otázku. Ano. Ducharskou. Jo. No, povídej. Ducharskou. Nemáš nějakou ducharskou příhodu? S autem třeba. Autem nebo s něčím. My tady máme otázku, jako ne všem jim pokládáme, ale... Kluci, mě můžete. Pokud máš nějakou ducharskou příhodu, o který by si chtěl jako mluvit, co se ti stalo jako v průběhu tvýho života, tak je to dobrý, co tady zmínit. Kluci, já věřím na mimozemšťany, na mimozemský civilizace. Adam approved. Naprosto. Takže jednoduchá matematika je, že vesmír tak veliký, aby jsme v něm byli sami. To je nesmysl. Já mám několik takovýchhle historek, jakoby, takže to by bylo na dalších 5 hodin vykládání. Můj člověk, to není jedna, kterou jsem zažil, když mi bylo asi 19 let, tak jsem spal v posteli někde v Brně. Vídeň sever. A to jsem studoval ještě vysokou školu. Práci a v noci jsem se prostě zdál, se mi sen, že levituju nad svojí vlastní postelí. Jo. Přísahám, že jsem metr nad svou postelí a probudil jsem se a spadl jsem z metru na svou postel. A stalo se ti to někdy i potom? Pak jsem měl... Já záměrně jezdím po specifických místech této planety, takže jsem byl s autem na místě, kde dopadl v Americe UFO, jak se to jmenuje? Roosevelt. Byl jsem na místě, který mi dali místní kluci, kde řekli, že Roosevelt je nesmysl, ale dopadlo to jinak. Yeah. Byl jsem na planině Nazca. Okay. Kterou jsem jako si prošel. To musí být zajímavý. To je hodně zajímavý. Přijdeš za 3 měsíce. Potom, jako teď mám v plánu, proto chci do Ruska tunguský meteorit. Ano. Takže já tyhle ty místa naprosto jako mě fascinujou a to je můj svět tady tohleto. My jsme normálně odhalili úplně novou stránku. Já se vlastně na ty auta dívám poměrně mimozemským způsobem. Což vysvětluje úplně všechno a tak to je. Ale bylo to skvělý necelý 3 hodiny. Dámy a přátelé, pánové a nepřátelé. Tak. A příště pořídíme nějaký tuzemák my a zopakujeme to zase za rok nebo za někdy. Za 3 měsíce. Jo, kluci, bylo to tady super. Já se omlouvám všem, pokud jsem plácal nesmysly. Je to tady u kluku fakt výborný. Musím říct, že to rodinná, příjemná atmosféra. Musím hnedka teďkom na záchod. A dobrý ukončení. Doufám, že pro mě přijede paní Kolombová, která už mě teď nenávidí, protože mám 7 zmeškaných hovorů. Omlouváme se paní Kolombové a věříme, že tě odveze domů. Čau, kluci. Pepo, čau. Ahoj. Díky, ahoj. Čau. Líbil se vám tenhle podcast?
Pokud jo, tak klikněte na odebírat tam, kde jste ho zrovna poslouchali nebo kde jste se na něj koukali. Ať už to byl YouTube, televize Seznam, anebo nějaká vaše podcastová apka. No a když už jsme u toho sledování, tak rovnou můžete jít na náš Facebook nebo Instagram. Jsme tam jako broadcast.cz a tam dáváme vždycky nejnovější informace, nový hosty, a taky to zákulisní info a tak dále, takže se určitě vyplatí následovat i tam. Moc díky a mějte se. Čau.